Did you send everybody on? I tried, not everybody, but Okay, so já jsem poslal na večerní čtení Bhajan, který budeme zpívat. A vy, kde jste na večerním čtení a vidíte někoho okolo sebe, koho máte v kontaktech, tak jim to přepošlete prostě. Já tady mám zrovna. what it means is if you don't have it on your phone, you should be nice to the person next to you. Maybe they'll let you see it. Nebo se jako podělte, aspoň, že si sednete jako vedle sebe. Lindy, ty to přepošli, to máš na většinu. No jenom to přepošli, z WhatsAppu na WhatsApp další. Forward, označ. Koho máme? Někdo to jmenuje vlastně. Okay. How many devotees? How many devotees should have this on their phone now? Raise your hand. Kolik z vás to máte na telefonu už? Okay. Hold your hand up. So these are the people to be nice to. Gonna go through. Gonna go through. Miri to dostala. To pošle Honzíkovi. Vojta. Je tady Vojta někde. Let's see, actually. To všem je u nás na skupině, by to měl mít. Ještě někdo, kdo nedostal ten Bhajan teďka na WhatsApp? Pošli to Tulasi, to máš? Ne, tak pošli to Tulasi, on to pošli. Okay. Takže převážně to všichni máme. Tak jdem na to. Tošenčí, ty to taky máš na telefonu, je to na večerním čtení, jo? Jo? Když tak si to pošlu někde nebo jakkoliv chcete. Shall we wait a minute? Should we start? Should we wait? We can start.
Gyananjana Shalakaya Namo Vishnu Padaya Krishna Krishnaya Bhutale Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Prachadine Vipasesa Shunyavani Paschachari Vanchakalpaturu Vishya Kripa Sindhu Vyaiva Cha Titanam Vishya Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sari Gaura Bhakti So what we'll do, the first two lines we'll sing all together as a chorus in between each set of lines. Takže mezi každou slokou budeme tu první linku zpívat všichni dohromady jako refren. Nachare nachare mohra Rama Damodara Nachare nachare mohra Nachare nachare mohra Rama Damodara Nachare nachare mohra Tanacha Tata Kirana Ishara Tanacha Tadiva Kirana Ishara Amina hi deki bacha Nacha Amina hi deki bacha Nacha Arafan Ayaganti Yadiva Munivaya Ayaganti
Gantia Diva Mani Moya Nakshare Mora Taya Taya Holy Nama-bhajan Taya Taya Holy Nama-bhajan Itali Nache Nama-bhajan Nache Nachare Nachare Mora Ramakanu Ore Mora Ore Ramaka Ramakanu Ore Mora Ore Ramaka Follow again. Nachare Nachare Hare Krishna Hare Krishna Hare Ram.
She praying that and it's Yanaki. She praying with a shout, such a nothing golden Hari. Molo Giriraj Maharaja Ki. Shiradakun Shamakun Giri Govardhan Ki. Shri Vrindavan Ki. She Mayapur Navadvita Ki. She Purushottam Ketra Jagannapuridam Ki. She Madhujara Shaganaiti Murti Mahabhav Prakash Jagannath Swami Ki. Shri Jagannath, Shri Balaram, Shri Mati Subhadramai, Sudarshan Juki, Shri Radha Shama Sundar Juki, Lord Premanande, Shri Balaram Abhibhati Mahamotsava Ke, Shri Balaram Mohima Ke, Shri Balaram Ji Ke, Lord Premanande, Shri Veda Bhakti Ke. Our glories to the Son of the devotees. Our glories to the Son of the devotees. Our glories to the Son of the devotees. Our glories to Shri Shri Prabhupada. Glories to Shri Prabhupada. Narayanam Namaskrityam Naram Shaiva Narotamam Devam Saraswatim Vyasam Tato Jaya Mudiraya Vedi Ramayanishchaiva Purane Padate Tata Adavante Chamadde Cha Hari Sarvatra Giyate Mokam Garode Vachalam Gayate Girim Yad Kripa Tamaham Bande Shri Guru Ditachadanam Paramananda Madhavam Om
Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Draganya Gana Gocha Goloruharam Goranga Gura Chamagopyada Kopa Briksham Gopala Gada Ratidam Yati Singha Gora Govinda Deshi Kavaram Satatam Nami. So this song that we were just singing, this was a favorite by our Guru Maharaj. It's a song written by a person named Vaishnav Das. Byla oblíbená mým duchovním mistrem a napsal ji Vaishnava Das. And it's a song about Krishna and Balaram. Je to píseň o Krishna Balarámovi. And how they're controlled by Mother Yashoda. Jak jsou ovládáni matkou Jašónou. Okay, Prabhuji? Yes, yes. We're happy you're here. We're happy. So he's singing, Nachare Nachare Moha Rama Damodara. This is Mother Yashoda singing. Nachare Nachare Moha Rama Damodara. Mora means mine. Takže to zpívá matka Jašoda, Načare Mora Rama Damodara. Mora znamená moje, můj. My Rama Damodar. Můj Rama a Damodara. Nachare Nachare Moha. Dance more, dance more. Tancujte, tancujte. Yata nacha tatta diba kira nani sar. She says, if you dance more, then I'll give you some condensed milk. Protože když budete víc tancovat, tak já vám dám svařené mléko, some butter, some cream, nějakou smetanu a máslo. And Krishna and Balaram dance. A Krishna a Balaram tancovali. And then Mother Yashoda, she says, Poté matka Jašoda říká, Ami nahi deki bacha nache harabara galaya gantiya diba mani moya har. Oh, I didn't see you. You should dance again. Já jsem to vůbec neviděla, měli byste ještě víc tancovat. So sweet is the dancing of Krishna and Balaram. Takhle sladký je tanec Krishny s Balaramem. And if you dance again, a pokud budete ještě dál tancovat, Galaya gantiya diba mani moya har. I'll give you a garland of jewels. Tak vám dám girlandu z drahokamů. And then Mother Yashoda, she starts counting out the fall. A potom matka Jašoda začne počítat ten rytmus. Ta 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 taya taya boli nandarani kore tali diya nachi rama yadumani. And as she's keeping the time with her hands, Krishna and Balaram were dancing. A jak jim takhle tleská do rytmu, tak do toho Krishna s Balarámou tancují. Just like puppets in the hands of Mother Yashoda. jako loutky v rukou matky Jašody. And Mother Yashoda, she's singing. Matka Jašoda zpívá. Ramakanu ore Ramakanu moni moya judi maji jalamalatanu. My dear Ram and Kanu, Krishna. Moji drazí Rámo a Kánu. You look so beautiful with your effulgent bodies. Vypadáte tak krásně, jak vaše těla září. Moni moya judi maji jalamalatanu with these jewel crowns on your heads. S těmi drahokamovými na hlavě. No.
Let me see here. How come you receive with the Jews and that? Yeah, so speaking to the devotees who are online, can you hear us okay now? Vikramakeshi Prabhu? Yes, okay. I think it's something with the microphone, it adjusts to the Yesterday it kirtan. was the same. Yeah. For the kirtan it didn't work, but for the kata it worked well. Acha, okay. Krishna wanted to save all you from the sound of the loud squeaking of the kirtan. So, today I wanted to speak something again from Bhaktivinoda Thakur's Chaitanya Siksamrita. Dneska znovu chci mluvit něco z Bhaktivinoda Thakurovi Chaitanya Siksamrity. A little philosophical today, Dneska to bude trochu filozofické, but also some pastimes. ale taky nějaký zábavy. But first, let's offer our pranams to Balaramji. Nejdřív vzdáme naše poklony Balaramjimu. Namaste Namaste. to Halagrama. Namaste Namaste. Mushalayuda. Namaste Namaste. Revati Kanta. Revati Kanta. Namaste Namaste. Bhaktavatsala. Bhaktavatsala. I'm offering my pranams to that holder of the plow, hologram. Vzdávám své poklony tomu, který drží pluh, Balaramovi. You who are Musulayuda, who carries the club. Ten, který nese kij. Namaste Revati Kanta, to the husband of Revati. Manželovi Revati. Namaste Bhaktavatsala, to Balaram, who's very, very kind to his devotees. Balaramovi, který je velice laskavý ke svým oddaným. Namaste Namaste. Palinam Shrestha. Palinam Shrestha. Namaste Namaste. Tadani Tara Kalambare. Namaste to Trahima Krishna Purvaja. My obeisances to you, who are Balinam Shrestha, the most powerful. Mé poklony tobě, který jsi nejsilnější. You're Dharani Dhara, you're holding up the earth on your head as Ananta Sesh. Siddharani Dhara jako Ananta Shesha držíš zemi. Palambade is the enemy of Pralambasura. Jsi nepřítelem Pralambasury. Namaste to Trahimam, please deliver me. Prosím, osvobod mě. O Krishna Purvaja, older brother of Krishna. O starší bratře Kršny. So Balaram is famous as Dauji, the older brother. Balaram je slavný jako Dauji, jako starší bratr. How do we understand that God has an older brother? Jak můžeme pochopit to, že Bůh může mít staršího bratra? Little hard to imagine. Huh? Je to trošku těžký si to představit. Actually, it begins in Ram Leela. A začíná to v Rámalíně. And Krishnadas Kaviraj Swami describes in Chaitanya Charitamrita Krishnadas Kaviraj Swami describes in Chaitanya Charitamrita. I'll sing this in the Bengali, you can chant Hare Krishna in response. Nejdřív to zaspíváme v Bengali a vy potom budeme zpívat Hare Krishna. Ramira Charitra Sabha Tukera Kara Swatantra Lilaya Duka Sahi Lakshman. Hare Krishna, Hare Krishna. This is it, Ramira Charita Sabha. All the pastimes of Lord Ram Všechny zábavy pána Rámy were just dukera karan. They were a big headache, a heartache for Lakshman. Takže pro Lakshmana byly velkou bolestí v srdci. Swatantra Lilaya Duk Sahina Lakshman. He was always very unhappy. Lakshmana byl vždycky velice nešťastný. But Balaram, Lakshman is Chit Shakti. Ale Balaram, Lakshman je Chit Shakti. How is the Chit Shakti unhappy? Jak může být Chit Shakti nešťastná? Early on in Ram Leela, Lakshman
had unlimited bliss early on. Na začátku Ráma Líly Lakšman měl jako spoustu blaženosti. And he was serving Lord Rama in every way. Sloužil pánu Rámovi všema způsoby. He was washing his laundry, Pral mu prádlo, cleaning the house for him. uklízel jeho dům, Sometimes he would go and fight on his behalf. někdy šel za něj bojovat, He was doing everything všechno dělal. until Lord Ram married that girl, Sita. Do té doby, než si pán Ráma vzal Sítu. And then when Sita came, Lakshman continued with his service. Když přišla Síta, tak Lakšman pokračoval se svojí And službou Sita quietly tolerated that for a few days. a pár dní to Síta tiše tolerovala And then she went to see her husband. a pak šla za svým manželem And she said, look, this is not good. a říkala, podívej, to není dobrý. I'm the wife. Já jsem manželka, I have a right to serve you. já mám to právo ti sloužit, But your brother Lakshman won't allow me. ale tvůj bratr Lakšman mi to nechce dovolit. So Lord Ramachandra very wisely, he called for Lakshman. Takže pán Ramachandra velice moudře zavolal svého And they bratra Lakšmana. They had a peace conference with Lakshman and Sita. Měli mírovou konferenci se Sítou a s Lakšmanem. And Lord Ramachandra, being a very expert statesman, king, he divided the services. A Ramachandra, protože byl velice zkušený jako ve státosprávě, tak jim rozdělil ty služby. Lakshman, no more laundry, no more cleaning the floor. Lakšmano, už nebudeš prát prádlo a uklízet. No more bringing me prasad. Lakšmane. No more bringing me prasad. A už mi nebudeš nosit prasáda. Sita will do all those things now. Síta bude všechny tyhle And věci you dělat. can do the statescraft things, the war and the diplomacy and all that stuff. A ty se budeš starat o ty státosprávné věci, budeš chodit do války a všechno, co je potřeba. Lakshman was not happy, A Lakšman z toho nebyl šťastný. but he couldn't say anything Ale nic na to nemohl říct. because Lord Ramachandra is his older brother. Protože pán Ramachandra je jeho starší bratr. And then when Ram and Lakshman, they went to the forest with Sita. A potom, když Ráma, Lakšman a Síta šli, jako byli vyhnáni do lesa, It was kind of boring for Lakshman tak to bylo trošku nuda pro Lakšmana, because Ram was always with Sita protože Rám byl pořád se Sítou and Lakshman's just like going out and picking flowers and fruits and stuff like that. a Lakšman prostě tam chodil, sbíral kytičky, ovoce a takovýhle věci. But Lakshman's a very intense Kshatriya. Ale Lakšman je velice intenzivní kšatria. And one day, these two huge armies of 10,000 Rakshasas headed by Kar and Dushan, A jednou těch 10 000 rakšasů vedených někým, they attacked Lord Ramachandra. tak oni napadli pána Ramachandru And Lakshman was in ecstasy. Yes, a Lakšman byl v extázi, konečně. a good day. Finally, I get to do some picking flowers. That's not his thing. Konečně mám co dělat, pořád to sbírání těch kytiček. And then Lord Ramachandra turned to Lakshman. He said, Lakshman, I want you to take Sita to this cave and you stay there and protect her. I'll do the fighting by myself. A pak Ramachandra řekl, Lakšmane, já chci, aby jsi vzal Sítu, běž tam do té jeskyně a tam se o ní jako postarej, já se o tohle co tady postarám. And Lakshman couldn't say anything because he's a younger brother. A Lakšman na to nemohl nic říct, protože je mladší bratr. Then later, after Lord Ramachandra defeated Ravan, Potom, později, když pán Ramachandra porazil Rávanu, he performed a test of Sita. tak on vykonal to otestování Síty. Lord Ram knew that some people would criticize Sita because she'd been living so long in the house of Ravan. Pán Ramachandra věděl, že budou lidé, kteří budou chtít kritizovat Sítu, protože žila takovou dobu v domě Rávany. So he told Lakshman, you bring her and you make a fire Takže řekl Lakšmanovi, udělej oheň a přiveď Sítu. and put Sita in the fire. A vloží do toho oheň. Lakshman really wasn't happy, A Lakšman opravdu nebyl šťastný. but he couldn't do anything Ale nemohl s tím nic udělat. because Lord Ram's his big brother.
protože pán Ráma je jeho starší bratr. And we know that Sita was untouched by the fire. A víme, že Síty se ten oheň vůbec nedotkl. And then later, Ram and Lakshmana and Sita, they all returned to Ayodhya. A později se všichni tři vrátili do Ajody. And there one day, it's a long story, but to keep it very short, one washerman was criticizing Ramachandra. A je to dlouhý příběh, já se to pokusím zkrátit. Jednoho dne pán Ramachandra slyšel, jak nějaký pradlák kritizuje pána The Ramachandra. washerman was telling his wife, A ten pradlák říkal svý ženě: you didn't come home last night? What's happening? Ty jsi včera nepřišla domů, co se She děje? said, I'm very sorry something happened. I spent the night at my sister's. A no, víš, něco se stalo a já jsem musela přespat u sestry. And that washerman said, look, don't think I'm a wishy-washy guy like our king. A on jí říká: nemysli si, že já jsem takovýhle jako halabala týpek jako náš král. That I'm just going to accept you back in the same way that Ramachandra accepted Sita back. Že já tě jenom tak přijmu zpátky, tak jako pán Ramachandra přijal Sítu. Ramachandra may be a henpecked husband, but I'm not. Ramachandra je možná podpantofilník, ale já ne. And so when Ramachandra heard that, A když to slyšel pán Ramachandra, he was quiet. tak byl sticha. He went to his quarters Šel do svého sídla and then he called for Lakshman. a zavolal si Lakshmana. And he said, Lakshman, I have a service I want you to do. A říká: Lakshmane, mám službu, kterou po tobě chci, abys udělal. Yes, my lord, what can I do? Very happy. Ano, cokoliv, můj pane, jsem velice šťastný. He said, well, I want you to call for our chariot driver, Mantra, Chci, aby si zavolal našeho vozataje and you take Sita, tell her you're taking her for a picnic in the forest. a vem Sítu a řekni, že ji bereš na piknik do lesa. And you can tell her that I'll join later. Můžeš jí říct, že já se připojím později. But when you get into the forest, I want you to leave her there. Ale až dojedete do toho lesa, tak chci, aby si tam nechal. Lakshman was really not happy about that. A Lakshman z toho opravdu nebyl šťastný. This time he tried to say something to his brother. There's no fault in Sita. Tentokrát už se snažil něco namítat pánu Ramachandrovi. Říkal: Sita nemá žádnou chybu, žádnou poskvrnu. How can you do that to her? Jaký to můžeš udělat? But Lord Ram is Maryada Vyatikram. He's the embodiment of proper behavior. A pan Ramachandra je Maryada Purushottam, right? Maryada Purush. Marajami Purushottam, yeah. Vyatikrams. A on je jako zosobněním všech náboženských principů. And he told him that more important than my pleasure A on řekl, jako důležitější než moje potěšení is my responsibility to the citizens. They come first. je má zodpovědnost k obyvatelům. To je jako první věc. And they have to have faith in me. A oni ve mně musí mít víru. So if they don't have faith in me, what can I do? Pokud ve mně nemají víru, co potom zmůžu? So I have to give up Sita. Takže já se musím vzdát Síty. Lakshman was really not happy. Lakshman zase byl velice nešťastný. He went to Sita, Šel za Sítou: my dear sister. má drahá sestro, Lord Ram has ordered me that we should go for a picnic and he'll come later. Můj bratr Ráma mi dal pokyn, že máme jet na piknik a že se k nám připojí později. And Sita was very happy. Síta byla velice šťastná. She'd been missing spending time in the forest. On jí chybělo jako ten čas strávený v lese. But she couldn't figure out why Lakshman wouldn't look at her. Ale nedokázala pochopit, proč se na ní Lakshman ani nepodívá. And why Lakshman seemed very depressed. A proč vypadá tak strápeně. And finally they got to the forest. Nakonec dojeli do toho lesa. And Lakshman told her, my dear Sita, I'm ordered to leave you here. A Lakshman jí říká: moje drahá Síto, já jsem dostal pokyn, že tě tu mám nechat. Your husband's rejecting you.
tvůj manžel se tě vzdává. It's a long story. Je to dlouhý příběh. And Lakshman was crying. A Lakshman naříkal. So, Ramira Charitra Sab Dhukerakar. All the pastimes of Ram Leela were just full of suffering for Lakshman. Všechny zábavy Rama Líly byly pro Lakshmana jenom utrpením. But there's nothing he could do because he's a younger brother. Ale nemohl s tím nic dělat, protože je mladším bratrem. So Krishnadas Kaviraj Goswami says, Lakshman was sighted. Krishnadas Kaviraj Goswami cituje Lakshmana. Krishna avatari jeshta hoila sevarkara. Krishna ke karaila nana sukha aswa. Not going to be the younger brother anymore. Na to zapomeňte, já už nikdy nebudu mladší bratr. And he decided whenever Krishna comes and advents from now on, I'm going to be the older brother. A kdykoliv Krishna přijde a zjeví se, tak já přijdu jako starší bratr. Namaste, Krishna Purvaja. We offer our obeisances to that older brother of Krishna. Namaste, Krishna Purvaja. Vzdáváme poklony staršímu bratrovi Krishna. He's known as Dauji, the older brother. Že je známý jako Dauji, starší bratr. And when he comes again as Lord Nityananda, again he's the older brother. A když přijde jako Nityananda, tak znovu přijde jako starší bratr. Because he said this Lakshman business was too much. Protože si říká, že ta pozice Lakshmany to bylo moc. So I'd like to read you something of the statements of Thakur Bhaktivinoda about the significance of Balaram's appearance. Takže já vám chci přečíst nějaké citáty od Bhaktivinoda Thakura, kde diskutuje význam zjevení pána Balarama. And a rather esoteric connection between Balaram's appearance and our Nama-bhajan. A ezoterický vztah mezi zjevením pána Balarama a naším Nama-bhajanem. So Bhaktivinoda describes in Chaitanya Siksamrita. Takže v Chaitanya Siksamrita Bhaktivinoda Thakuru vysvětluje. My apologies to all of you. I'm going to read the Bengali, so I would suggest that you just fasten your safety belts. Omlouvám se, budu číst Bengali, takže si utáhněte pásy. I promise you'll survive. Slibuju, že to přežijete. But my Guru Maharaj, he liked it when we would quote Sanskrit and Bengali. Ale můj Guru Maharaj vždycky chtěl, aby se citoval i sanskrit. So he said that Nama-bhajana kari sadhaka pratame, that in the beginning, someone who's a Nama-bhajan sadhak, who's a sadhak who's doing Nama-bhajan, takže na začátku pro toho, kdo je sádhaka v Nama-bhajanu, Hari Sambodhane Hari Nikate Aharaha, Pratikula Varjana Shakti Prarthana Koriben. That he should call out to the Lord. On by měl volat k pánu. That's the first thing we should do. To je první věc, kterou máme dělat. And this is what we tell to new people when they come. To je to, co říkáme novým lidem, když přijdou. After my Guru Maharaj left this world, I must have gotten 100 different messages, emails, and letters from people asking me, can you tell me who's a bona fide guru? A když můj duchovní mistr odešel, tak já jsem dostal stovky zpráv s otázkou, můžeš mi říct, kdo je bona fide guru? And I said, yes, I know two. Já jsem říkal, jo, já znám dva. Two bona fide gurus in our movement. Dva bona fide guruji v našem hnutí. Krishna and Chaitanya Mahaprabhu. Krishna a Chaitanya Mahaprabhu. And you pray to them. A ty se modli k ním. And according to the quality of your crying, your prayer, they'll send you guru. A podle kvality tvého naříkání, tvé upřímnosti, tak oni ti pošlou guru. This is what my Guru Maharaj always taught. To je to, co učil můj duchovní mistr. We're not a personality cult. My nejsme kult osobnosti. If a young brahmachari comes to you and says, Prabhu, I think I'd like to get married. Když za vámi bude mladý brahmačári, řekne Prabhu, já myslím, že bych se měl oženit. You don't tell him that you can marry Radha Dasi. She's married 15 guys so far.
tak mu neřeknete, no můžeš si vzít tam tu Rádhadási, ona už měla 15 manželů, Everybody marries her. každý si ji bere. You don't have a stock answer. As soon as someone wants to get married, it means you should go to such and such a girl. Když se nás někdo zeptá takhle, tak vy nemáte jako v zásobě jako jména, který začnete říkat, běž za touhle a za touhle. That's a little weird, isn't it? To je trošku divný, ne? Each person has an individual girl they're going to find. A každá ta osoba má svoji jako individuální dívku, kterou si najde. Because it's a personal relationship. Protože to je osobní vztah. Guru is a personal relationship. A stejně tak je to osobní vztah s guruem. You have no business telling me who I can marry, who I can't marry. Není tvojí záležitostí říkat mi, koho si mám vzít. And no one has any business telling me who I should take initiation from or who I should not. A stejně tak není nikoho záležitost říkat mi, od koho mám vzít zasvěcení. It's an individual choice. Je to individuální výběr. It's actually the first test of our Nama-bhajan. A je to prvním testem našeho Nama-bhajan. Das Thakur, he describes the quality that should be there of our Nama-bhajan. Vrindavan Das Thakur popisuje vlastnost, kterou bychom měli mít v našem Nama-bhajanu. Bhakti yoga, bhakti yoga, bhakti yoga, bhakti Krishna nama smara. Hare Krishna. Bhakti yoga, bhakti yoga, bhakti yoga dana. Ha! Mangala. Why are you working so hard to make money, make money, make money? Mangale, proč pracuješ tak těžce, abys vydělal peníze, vydělal peníze, vydělal peníze? It's always thinking of money, money, money. Pořád jenom přemýšlí peníze, peníze, peníze. Not so bad. No, that's good. Ne, pořád. Vrindavan Das Thakur says, why are you thinking like this? Vrindavan Das Thakur říká, proč takhle You should přemýšlíte? know bhakti yoga, bhakti yoga, bhakti yoga dana. Bhakti yoga is a real wealth. Měli byste vědět, že jedině bhakti yoga je skutečným bohatstvím. So Mangala says, okay, all right, leave me alone. Říká, dobře, dobře, už mi dej pokoj. You know, those Hare Krishna people, what they're like sometimes. Right? Takhle to často je s těma Hare Krishna. Okay, what is that bhakti, he says. Tak potom říká, co to je ta bhakti? And Vrindavan Das Thakur says, bhakti a Krishna nama. Bhakti is Krishna's name. Potom Vrindavan Das Thakur říká, bhakti je Krishnovo jméno. But smarana krandana. It means chanting Krishna's name, remembering Krishna, and crying for Krishna. To znamená, že my budeme zpívat, vzpomínat na to jméno a naříkat. So this is called Atma Krandana. This is the crying of the soul. To se nazývá Atma Krandana, naříkání duše. And this is really where our spiritual life begins. A tam začíná náš duchovní život. Not that it begins when the temple president tells you you've been here 1 year, now you can get a letter of recommendation for initiation. Nezačíná, když za náma přijde po roce ten prezident a říká, tak už jsi tady rok, můžeš napsat dopis, doporučující dopis. It's something mystical. Je to něco mystického. Because Guru is Krishna's representative. Protože guru reprezentuje Krishnu. Guru is that person who has that intimate connection with Krishna. Guru je ta osoba, která má důvěrný vztah s Krishnou. And when we pray and cry to Krishna, please send me Guru, then Krishna does that. A když pláčem a naříkáme u Krishny, prosím Krishna, pošli mi guru, tak Krishna to udělá. But Srila Bhaktisiddhanta says he sends us Guru according to the quality and intensity of our chanting. A Bhaktisiddhanta Saraswati říká, on nám pošle gurua podle kvality a vážnosti, upřímnosti našeho naříkání, našeho zpívání svatého. Bhaktivinoda says the first thing we do, we call out to Krishna. Že Bhaktivinoda říká, první, co děláme, že voláme po Krishnu. And then by doing this, bhakti chitti sodite hoive, our hearts become purified. A tím se očistí naše srdce. Krishna jai shakala surake bad koryachan. All the demons who Krishna killed, they're represented, say shakale checha raje, by obstacles in the heart.
Všechny démony, které zabil Kršna, tak reprezentují nějaké překážky v srdci. And when we begin this spiritual practice, which is not something which is given to you by an institution, A když začneme s naší duchovní praxí, což není něco, co vám je daný institucí, it's something which comes from your heart. je to něco, co přichází, vyjde z vašeho srdce. When we cry to Krishna, Když naříkáme po Kršnovi, then Krishna, Sakali Anartha Ke Durakorina, Krishna will take all those anarthas away. Kršna všechny tyto anarty z našeho srdce odstraní. But Arajay Shakala Surike Baladeva Nashakori Takan, all the obstacles which are represented by the demons that Balaram killed, A všechny anarty, které jsou reprezentovány démony, které zabil Balaráma, say Anartha Guli Sadaka Nija Cheshtaya Dura Koribena. That those obstacles are removed by the efforts of the devotee himself. tak tyto anarty jsou odstraněny úsilím oddaného samotného. And then Bhaktivinoda says something very important. A potom Bhaktivinoda Thakur říká něco velice důležité. Ihai Braja Bhajanera Rahasya. This is a secret of Braj Bhajan. Říká, toto je tajemstvím Vraja Bhajanu. What does that mean? Co to znamená? Chanting the holy names is a secret? Zpívání svatého jména je tajemství. People are chanting the holy names all over. Všude lidé zpívají svaté Even jméno. the Muslims are saying Bishmullah. They're also chanting the name of Allah. I muslimové zpívají jméno Aláha. The Christians are chanting the names of God. Christians. Křesťané zpívají jména Boha. And so many Vaishnavas are chanting the Lord's names. A tolik Vaishnavů zpívá Pánova jména. So what does it mean when Bhaktivinoda says this? Co to znamená, když tady Bhaktivinoda Thakur tohle He's řekne? indicating there's a difference between Braj Bhajan and other bhajan. Ukazuje to na to, že je rozdíl mezi Vraja Bhajanem a ostatníma. He's giving us a secret. He's saying, here, psst, take this. It's a key to the door of Braj Bhajan, but don't tell anybody. On nám dává ten klíč, on to říká takhle tajný, hele, tady máš ten klíč a nikomu to neříkej. Mm-hmm. So Bhaktivinoda then goes on to explain what is that secret. Bhaktivinoda potom pokračuje ve vysvětlení toho, co je tím tajemstvím. Taha sadaka bahuyatne dhura koribena. That with great endeavor, bahuyatne, the sadak himself removes these obstacles. S velkým úsilím sádhaka odstraní tyto překážky. Most people, they don't want to bother with that. Většina lidí se tímhle nechce zabývat. I just go to church on Sunday. Já si dojdu do kostela v neděli, I go to the Sunday feast. dojdu si na Sunday I give feast. donations every year for Janmashtami. Každý rok dám příspěvek na I Janmashtami chant 16 rounds. a budu zpívat 16. That's all that I have to do. To je všechno, co musím dělat. It's kind of like driving your car and you just put it in cruise control. To je jak když řídíte auto a dáte si tam tempo. But Tibrena Bhakti Yogena, we should practice intense bhakti. Ale Tibrena Bhakti Yogena musíme praktikovat intenzivní bhakti. And some endeavor is required on our part. A nějaké úsilí se očekává i na naší straně. And what that endeavor is very intimately connected with the appearance of Lord Balaram. A to, čím to, co je to úsilí, je velice zajímavým způsobem reprezentováno zjevením pána Balarama. So Bhaktivinoda describes the different obstacles which are represented by the demons who are killed by Balaram. Bhaktivinoda Thakur vysvětluje, že jsou různé překážky, které reprezentují démoni zabití Balarámem. And we spoke about some of these yesterday. O některých jsme mluvili včera. Artalabha, the greed for wealth. Touha po bohatství. Vishaya cheshta, endeavor for material enjoyment. Úsilí o získání smyslového požitku. Being intoxicated with yourself, nijera samanati. Být okouzlen sám sebou. Like there was a song written many years ago in America called "You're So Vain." You know this song? You are so vain. What is vain? Vain. Yes. Proud. Proud.
Okay. Vain means you're in love with yourself. It's not exactly the same as pride. Vain znamená jako, že seš velice jako pyšný na sebe, nebo no, že jsi, jo. And she's singing, "You're so vain. I bet you think this song is about you, don't you?" I'll bet you think this song is about you, don't A you? já se vsadím, že si myslíš, že ta píseň je o tobě. So many people, they're just intoxicated with themselves. Takže tolik lidí jsou opojeni sami sebou. There's abhiman vriddhi, increasing your false prestige and pride. Pak je to zvyšování vlastní falešné prestiže a pýchy. Swiya puja prapti, the desire to be worshipped. Touha být uctíván. Pratishta labha, desiring some position. A touha po pozici. And desiring improper association with the opposite sex. A touha po nesprávné společnosti s opačným pohledem. These are all different obstacles which are represented by the demons that Balaram killed. To jsou různé překážky, které reprezentují démoni, které zabil Balaram. And Bhaktivinoda says, Baladevira kripaya, duri kritohoy. By Balaram's mercy, all these things are defeated. A Bhaktivinoda Thakur říká, že milostí Baladevy jsou všechny tyto překážky odstraněny. What does that mean now? A co to znamená? We've heard this many times. Slyšeli jsme to tolikrát. Demons killed by Balaram. But what does that mean? Ale co to znamená? Bhaktivinoda goes on to explain. Bhaktivinoda Thakur pokračuje. Dainya Shabalahoy Avasha Krishna Kripahoy. If your humility is genuine, pokud je tvá upřímnost opravdová, then definitely Krishna will be merciful. tak rozhodně k tobě bude Krishna milostivý. And what does it mean that Krishna is merciful? Co to znamená, že je Krishna milostivý? Krishna Kripa Srimurti. Who is the embodiment of Krishna's mercy? Kdo je zosobněním Krishnovy milosti? Krishna Kripa Srimurti Shri Gurudev. Gurudev, Balaram, is the embodiment of Krishna's mercy. Gurudev, Balaram, je zosobněním Krishnovy milostivosti. So Bhaktivinoda says that Dainya Sabalahoyla, if our humility is genuine, we're crying out in a genuine way. Že pokud je naše pokora upřímná, pokud upřímně naříkáme, it's not just a question of becoming a member of a temple or even getting initiation. Není to otázka toho být někde v chrámu nebo dostat zasvěcení. And certainly not just dressing a certain way. A rozhodně ne toho, že se nějak oblíkneme. But Krishna's looking, what is the quality of their sincerity, their humility? Ale Krishna kouká, jaká je kvalita jejich jako upřímnosti, jejich pokory. And if that humility is genuine, Krishna definitely will be merciful. Pokud ta pokora je opravdová, tak rozhodně Krishna bude milostivý. Bhaktivinoda says, Taha hoili baladeva bhavira abhiva. At that time, Balaram makes his appearance. A Bhaktivinoda Thakur říká, v tu chvíli se zjeví pán Balaram. Uhara kshanike nashtahoy. And all the obstacles are destroyed in one moment. A všechny ty překážky zmizí v jednu chvíli. So this is the purport of Balaram's appearance. To je význam zjevení pána Balarama. What is a necessity? Why did Devaki have so many miscarriages before Balaram? Proč měla Devaki tolik miscarriages? Kamsa was killing them. Yeah, excuse me. I'm sorry. I'm thinking of Mahaprabhu's mother. Okay. But how is it, excuse me, thank you, that Kamsa killed the first 6 children of Devaki? What is the necessity of that? What kind of pastime is that? Proč bylo, co to je za zábavu? Proč bylo potřeba, aby Kamsa zabil těch 6 dětí Devaki? Who are those children? A kdo byli ty děti? They're the sons of Devaki, the brothers of Krishna and Balaram, and they're killed. Oni jsou dětmi Devaki, oni jsou bratři Krishny a Balarámy a najednou jsou zabití. My Guru Maharaj used to speak about this on the strength of our previous acharyas.
A můj Guru Maharaj o tom mluvil podle našich áčáriů. And he says that there's a significance to this pastime. A říká, že tato zábava má specifický význam. And these six first children of Vasudeva and Devaki, Prvních 6 dětí Devaki a Vasudevy they represent something. něco reprezentují. Shabda, Sparsha, Rupa, Rasa, and Gandha. The 5 sense objects, 5 smyslových objektů, sound, touch, form, zvuk, dotek, podoba, taste and smell, chuť a vůně, plus the wicked mind. plus proradná mysl. So unless these 6 are killed, how can you attain Krishna? A dokud těchto 6 není poraženo, jak můžete dosáhnout? As long as these 6 are present in your heart's not pure. Dokud je těchto 6 přítomno ve vašem srdci, tak vaše srdce není čisté. How then can Krishna appear in your heart? Jak se potom v takovém srdci může zjevit Kršna? So these 6 sons were killed before the appearance of Lord Balaram. Takže těchto 6 synů bylo zabito před zjevením Balarama. These 6 sons were previously the sons of Marichi. Těchto 6 synů bylo dříve syny Maríčiho. Marichi Muni, he cursed them, Maríči je proklel and they came in the womb of Devaki and they were killed by Kamsa. a oni vstoupili dolů na Devaki a byli zabiti Kamsou. And then after Kamsa killed them, they stayed with Bali Maharaj in Sutala. A potom, co je Kamsa zabil, tak žijí na Sutale s Bali Maharážem. So when Guru appears, these 6 are destroyed. Takže když se Guru zjeví, tak těchto 6 je zničeno. And we have to ask ourselves a very unpalatable question. A musíme se zeptat sami sebe velice nepříjemnou otázku. Has Gurudev really appeared in my heart? Opravdu se v mém srdci zjevil Gurudev? Or am I just a Bahimukh Sishya, just an external disciple? Nebo jsem jenom takovej povrchní žák? Because if Gurudev has really appeared in my heart, then these lust, anger, greed, these things won't be there. Protože pokud by se v mém srdci Gurudev zjevil, tak by v něm nemohly být chtíč, hněv, závist. When the sadhak performs sadhana under the expert guidance of a bona fide guru, then in the course of time, these enemies will be killed. Pokud sádhaka dělá bhajan pod vedením duchovního mistra, tak tyto nepřátelé budou jako odstraněni ze srdce. And then Krishna will appear. A poté se zjeví Krishna. So when all 6 of these were gone, then Balaram appeared in the womb of Devaki. Takže když těchto 6 zmizelo, tak se Balaram zjevil v lůně Devaki. Balaram was preparing that womb for the appearance of Krishna. Balaram připravil to lůno pro zjevení Krishna. In the same way that Gurudev, he prepares our heart for the appearance of Krishna. Stejně jako Gurudev připravuje naše srdce pro zjevení Krishna. And this is why Lord Balaram carries a plow. A proto pan Balaram má pluh. Plow means karshana, plowing, the business of a farmer. To je pluhem operuje farmář. Balaram carries a plow, sometimes a club. Balaram má pluh, někdy má kij. And Krishna carries a flute. A Krishna má flétnu. The plow means karshana, to plow the field. Pluh, tím se orá. And the flute means akarshana, to attract. To je jako karšana a flétna je akaršana, která přitahuje. So karshana and then akarshana. Karšana, akaršana. When Gurudev comes and plows the field of our heart, Když Gurudev přijde zorat naše srdce and he takes all the weeds and stones out, a vybere všechno kamení, všechny plevely, and becomes a fertile place for Krishna. tak se z toho stane úrodné místo pro Krishnu. And then Krishna can come to the heart of that devotee. A pak může Krishna přijít do srdce takového oddaného. So this is Balaram. Takže to je Balaram. And when Balaram appeared, all the demigods, they beat drums and they beat bugles and Když played se, instruments. když se zjevil pán Balaram, tak všichni polobozy hráli na bubny, zpěvovali květy. Lord Balaram is Balinam Shrestha. He is the embodiment of the topmost strength.
A pán Balaram je také Balinám Šrešta, je zosobněním veškeré síly. His expansion is a paramatma in the heart. A jeho expanzí je Paramatma v srdci. And the business of the paramatma, Krishna says in Bhagavad Gita, is two things. A funkcí Paramatmy jsou dvě věci. Upadrashta Anumanta cha Bharta Bhokta Maheshwara. Upadrashta and Anumanta. He's the overseer and the permitter. Takže on je dohlíží a schvaluje. And without the strength of Balaram in our heart, you can't move your finger. A bez síly pána Balaráma v našem srdci nebudete ani moc pohnout malíčkem. The jiva has no strength on its own. Jiva sama za sebe nemá žádnou sílu. But because of the Lord, this expansion of Balaram comes in our heart. Ale protože pán ve své expanzi Balaráma přichází do našeho He's srdce, the Upadrashta and the Anumanta. He's the overseer and the permitter. By his strength, we can do things. takže on je ten, který dohlíží a schvaluje. Jeho silou my můžeme dělat věci. He's the legs as well as the ground on which we're to walk at all. On je našima nohama a i tou zemí, po které těma nohama He's chodíme. our everything. Je naším So I'd like to look a little further at this very unpalatable, uncomfortable subject. Takže já se chci ještě dál zabývat tímto nepříjemným tématem, About how we should, how some personal endeavor is required. jakým způsobem je nějaké osobní úsilí, vlastní úsilí potřeba. And Bhaktivinoda Thakur, he describes this in his Harinam Chintamani. Bhaktivinoda Thakur to vysvětluje v Harinam Chintamani. Yatna grahera avashya kata nishkapata nama grahani taha avashya take natuva aparad. He says that we have to make some endeavor. Říká, musíme vydat nějaké úsilí. That endeavor is the indication of our sincerity. To úsilí je znakem naší vážnosti. That niskapata nam grahana. And then if we're doing that niskapatya bhajan, then nam grahana, we can get the holy name. A když budeme dělat tento Nishkapata Nama-bhajan, sorry, once more. Then we really get the name. Tak potom skutečně získáme svaté jméno. So we have to be careful to avoid 10 offenses. Takže musíme být velice opatrní, abychom se vyvarovali 10 I was přestupků. listening to a lecture Srila Prabhupada recently about the 10 offenses. Nedávno jsem poslouchal lekci od Šrily Prabhupády o 10 přestupcích. And Prabhupada's going through all the offenses. Guru, sadhu, ninda, don't offend the devotees. Prabhupád prochází všech těch 10 přestupků. Nedělejte přestupky proti Shruti odaným. Shastra ninda, don't criticize Shastra. Nekritizujte šástru. Guravagya, don't disobey the orders of your guru. Nedělej přestupky proti duchovnímu mistrovi. He went through so many. The devotees apparently were listening attentively. Yes, yes, yes. A oddaní velice pozorně poslouchali. And then Prabhupada added, and it's also an offense to think that you're the body. A Prabhupád potom říká, a myslet si, že jste toto tělo. There's no video, but I can imagine the devotees are kind of To není jako nikde předepsaný, ale já si dovedu představit, že v oddaných trochu hrklo. I mean, I have to do that if I'm going to chant the holy name. A znamená to, že to musím dělat, když jako mám zpívat svatý And jméno. then Srila Prabhupada very mercifully says, you must try very hard to avoid these offenses. A pak Srila Prabhupád velice milostivě říká, musíte se velice tvrdě snažit vyvarovat se těmto přestupkům. This is the same thing that Bhaktivinoda Thakur is saying. We have to give some endeavor. Je to stejná věc, kterou říká Bhaktivinoda Thakur. Musíme dát nějaké úsilí. And Bhaktivinoda in this 12th chapter of Harinam Chintamani, he explains this a little further. I'd like to share this with you. Bhaktivinoda Thakur dále pokračuje ve 12. kapitole Harinam Chintamani. Yatna kori kripa magi vyakula chari. Chimpi kripa maya kripa poro pacha pate. Krishna.
Yatna kori. You have to make an endeavor. Yatna kori znamená, že musíte dát úsilí. This is the difference between other religions and Braj-bhajan. To je rozdíl mezi jinými náboženstvími a Vraja-bhajan. This is the secret of Braj-bhajan. To je to tajemství Vraja-bhajanu. We have to make some personal endeavor. Musíme se snažit. It's not enough just to be initiated and to chant a certain number of rounds every day. Nestačí být jenom zasvěcený a zpívat určitý počet kol každý den. We have to make some endeavor. Musíme se snažit. And if we do that, how do we do that? Kripa magi vyakula antare. We should call out with a sincere heart, please give me mercy. A jak to udělat? Musíme s upřímným srdcem volat, prosím, udělal mi svou Then milost. tumi kripa moya kripa koro atapari. Then definitely Krishna will give us mercy. A pak rozhodně nám Kršna dá svou milost. We're not asking for mercy. Ale my nežádáme o milost. We just want pizza My chceme pizzu. and maybe Netflix. Možná ne. We just want to have a comfortable life. Chceme mít pohodlný život. We don't like to think, oh, I have to work and do something. A my si jako nemyslíme, že musím pracovat, abych něco získal. Bhaktivinoda says, A Bhaktivinoda říká, Tava kripa labe jari nakori jatan. Tabiyami bhagyahina hesachikanga. Hare Krishna. Hey Sachinandan, hey son of Mother Sachi. o Sachinandano, o synu matky Sachinanda. Tava kripa labe jari na. Jari means if. If I don't make some endeavor Pokud nevykonám nějaké úsilí to get your mercy, získat tvou milost, then tabi ami bhagyahina. I'll never become fortunate. tak nikdy nebudu požehnaný. And this is why I don't make advancement. A to je, proč nedělám pokrok. I've been chanting for so many years. Tolik let už zpívám. But am I really trying? Am I endeavoring to give up the 10 offenses? Ale opravdu se snažím vyvarovat se 10 And přestupků. because I'm not endeavoring in that way, I'm not making advancement. A protože nedělám to úsilí v tomto směru, proto nedělám pokrok. Bhaktivinoda Thakur, he goes on to explain that if someone's attentive to their chanting, Bhaktivinoda Thakur pokračuje, pokud is attentive. yes, Pokud je někdo pozorný ve svém zpívání, will be very blissful to chant always. tak on bude velice blaženě zpívat pořád. But if we're inattentive, Ale pokud jsme nepozorní, then as my Guru Maharaj used to say, snick, snick, yeah, he's put the beads down, finish now, 16 rounds. tak jak říkával můj Guru Maharaj, hotovo, 16. Or as Shruta Kirti Prabhu told us once, Srila Prabhupada, he finished chanting, pulled his counter beads down, put his beads down on the table, said, there, I finished my 16 rounds, now I can do any damn thing I want. Nebo jak nám vyprávěl Shruta Kirti Prabhu v jednom příběhu, když Srila Prabhupada si jednou sundal džapu takhle z ruky a řekl, demonstrativně ji odložil a řekl, teď jsem dočentoval 16 kol a teď už můžu dělat jakoukoliv blbost chci. And that way Srila Prabhupada was making fun of the devotees. A tímto způsobem si Srila Prabhupada dělal srandu s oddaní. So if we're inattentive, we want to finish our japa very quickly. Takže pokud jsme nepozorní, tak chceme naši džapu odspívat co nejrychleji. And Bhaktivinoda, he says that we should try to fix our glance, our look on the holy name. Bhaktivinoda Thakur říká, že bychom měli pohlédnout, dát pozornost svatému jménu. Bhaktivinoda says one symptom of our sincerity is that we're thinking, let me increase the number of my rounds that I chant. A Bhaktivinoda Thakur říká, že jedním ze symptomů naší vážnosti, upřímnosti je, že chceme zvyšovat počet našeho zpívání. And as we were discussing recently, we may do that just by constantly chanting while we're cooking, while we're taking care of children, while we're cleaning the house, while we're working, whatever we're doing, we should be constantly A chanting. jak jsme nedávno diskutovali, jak se to dá dělat, je, že budeme zpívat při všem, co děláme. Když vaříme, když uklízíme, cokoliv děláme, tak u toho budeme zpívat. And Bhaktivinoda says that even if someone is always attentive in his chanting,
A Bhaktivinoda Thakur říká, dokonce i když je někdo vždy pozorný při zpívání, even you may be chanting perfectly attentive rounds, můžeš zpívat perfektní pozorná kola, but still you can't get anything by your own endeavor. Even that endeavor where you're perfectly hearing. Tak i s tímto úsilím, když perfektně nasloucháš, tak nemusíš získat nic. Even if you're such a great yogi that you'll attentively hear every syllable of your 16 rounds every time. I když seš tak dokonalý jogín, že uslyšíš každou slabiku celých 16 kol. He says Krishna's mercy is required. Říká, Krishnova milost je nezbytná. Bhaktivinoda says that by our own effort, by our own intelligence, we can't engage in Krishna's service. Bhaktivinoda Thakur říká, naším vlastním úsilím my se nemůžeme zaměstnat ve službě Krishna. The Chaitanya Charitamrita quotes the Padma Purana. Chaitanya Charitamrita cituje Padma Purana. Ta Shri Krishna Namadi Nama-bhajan Indriyai. That with our indriya, with our knowledge acquiring senses, Našimi poznávacími smysly you can't chant the holy name. nemůžete zpívat svaté jméno. Ta Shri Krishna Nama Adi. You can't chant Krishna's name. You can't read the Shastra. Nemůžete zpívat svaté jméno, nemůžete číst šástru, You can't understand Krishna. nemůžete porozumět Krishnovi. Well, then, what are we supposed to do? Tak co teda máme dělat? Sevanmukhi jivado swayameva sparatyada. When we begin to serve with our tongue, Když začneme sloužit naším jazykem, then the holy name arises. tak potom svaté jméno povstane. But at that time, he raises his hand and said, but the tongue is for the knowledge acquiring senses, Prabhu. Ale hnedka někdo zvedne ruku, ale jazyk je jeden ze smyslů. So it seems like a contradiction. Tak to vypadá jako protiklad. Ata Shri Krishna Namadi Nabhavigraham with your indriya, you can't chant the holy name with your senses. Se svýma smyslama nemůžete zpívat svatý jméno. Vishwanath Chakrabarti Thakur comments. Vishwanath Chakrabarti Thakur He calls it komentuje. indriya vyapara. It's just the senses engaged in the sense objects. Říká, že je to jako když jsou smysly zaměstnané ve smyslových objektech. The knowledge acquiring senses of panchagyan indriya can only perceive panchatan matra, the dull material objects. Těch 5 poznávacích smyslů může přijít do kontaktu jenom s 5 smyslovými objekty. How then do we chant? A potom jak teda zpíváme? Sevanmukhi jivado, when we serve Gurudev. Pokud sloužíme Gurudevu. Tate Krishna bhaji kori guru shivan. When I do my Krishna bhajan for the pleasure of Guru. Tate Krishna. Pokud dělám svůj bhajan jako službu Guruovi. Otherwise, Bhaktivinoda says, even if you're chanting perfectly attentive rounds, you cannot make advancement. Protože jinak Bhaktivinoda Thakur říká, i když budeš zpívat perfektně pozorná kola, tak nebudeš moc dělat pokrok. We have to get mercy. Musíme získat We milost. have to cry out for mercy. Musíme naříkat po milosti. Without that mercy, what can we get? Bez takové milosti, kam se můžeme dostat? So, in this regard, I'd like to speak a little something to you today also about Dhenukasura. A v tomto ohledu chci také říct něco o Dhenukasurovi. And the connection between this sincerity, our individual sincerity, and this pastime of the killing of Dhenukasura. A co má společného naše osobní jako upřímnost a zabití Dhenukasura. Bhaktivinoda Thakur in Chaitanya Siksamrita, he explains. Bhaktivinoda Thakur v Chaitanya Siksamritě vysvětluje. Dara vahit varup kusamangskar dehukasura. The Dhenukasura, he represents this bad mentality, but which carries a heavy load. Dhenukasura reprezentuje tu špatnou mentalitu nošení těžkého břímě. I remember having a conversation as a young devotee. Maybe I've been in the movement for 2 or 3 years. Když jsem byl mladý oddaný, nějaký 2-3 roky v hnutí, tak jsem měl jednu diskuzi. And I was speaking with a senior devotee, a very senior devotee. Mluvil jsem s velice jako starším oddaným. And I was asking him, how do we get Krishna praying?
A ptal jsem se ho, jakým způsobem získáme Krishna prému. And he looked a little shocked that I would ask such a ridiculous question. A on vypadal trošku šokovaný, proč se ptám takovou směšnou otázku. He said, we don't worry about that. We just work hard. That's all. A řekl, o to se nestaráme, no musíme tvrdě makat. So I'm not saying his name. Já záměrně neříkám jeho jméno. But that's the mentality of Dhenukasura. To je mentalita Dhenukasura. We just work hard. Jenom tvrdě budeme makat. And who cares if we get Krishna prema or not? We're just here to work hard like donkeys. Kdo se stará o to, jestli získáme Krishna prému nebo ne. My tady budeme jenom dřít jak osle. So this is the anartha that Dhenukasura represents. To je anarta, kterou reprezentuje Dhenukasura. And Bhaktivinoda further explains, Bhaktivinoda dále vysvětluje. Swaswarup, that Dhenukasura means being ignorant of our own swarup, our own spiritual identity. Dhenukasura také reprezentuje, že si nejsme vědomi vlastní duchovní identity. Nam swarup, it means being ignorant of the swarup of the holy name. A že si nejsme vědomi skutečné podoby svatého jména. Upasya swarup, it means being ignorant of our upasya. Upasya is our worshipful personality. A že si nejsme vědomi, neznáme tu osobu, kterou uctíváme. That can be our Gurudev, that can be Krishna. To může být náš Gurudeva, může to být Upasya Krishna. sup sambandha agyana o avidyatahai Dhenukasura. Dhenukasura means being ignorant of our connection, our relationship with these different swarups. A Dhenukasura znamená, že si nejsme vědomí našeho vztahu s těmito osobami. And again, Bhaktivinoda says, A znovu Bhaktivinoda. Dhenukavada, stula buddhi, saj jnana bhav, muda tajanita tattva andanta. That the killing of Dhenukasura means removing this gross, stupid mentality. Zabití Dhenukasury symbolizuje zničení této hrubé mentality. There's an interesting word in Bengali, stula. Existuje zajímavé slovo v bengalštině stula. What does stool mean in English? Co znamená stůl v angličtině? It means something very nasty we leave in the bathroom. Je to něco, co necháváme na záchodě. The same word is there in Bengali, stool. A stejné slovo je v bengalštině. Stool there refers to the material body. A to slovo označuje hmotné tělo. Or something mundane, something nasty. Nebo něco světského, něco odporného. Perhaps this is where we got our English word, I don't know. Možná je to, odkud máme to anglické slovo. He says, stula buddhi, when you have this, excuse my American English, you have this shitty mentality. Takže když máte tuhle mentalitu na hovno, You have stool for brains. Such jnanabhav. And you don't have any good intelligence. a nemáte žádnou dobrou inteligenci. Mudata janita. You're just a mudha. You're foolish. Jenom jste hlupáci. You don't understand tattva. Nerozumíte tatvě. And you're not interested in understanding it. A ani se o ní nezajímáte. You just say, Prabhu, we don't think about that. We just work hard. That's all. Pravu, to nás nezajímá, jenom musíme tvrdě makat, to je celý. Like a donkey. Jako osel. And that's the purpose of our life. To je význam našeho života. Bhaktivinoda in Krishna Samhita, he speaks about Dhenuka. Bhaktivinoda dál mluví v Krishna Samhitě o Dhenukovi. Bhaktivinoda, he says, Dhenukasura stula buddhi swarup. He's the embodiment of that poopy mentality. You don't have any children's word for that nasty thing? Bhaktivinoda tak říká, Dhenukasura reprezentuje tuhletu bobkovou mentalitu. Yam Gardabaho Dhenukasura. He's that dull donkey. Je to prostě ten tupej osel. Nastabud Baladeva Suda Jivana Dharmati. And Balaram,
he kills that demon, that dull mentality. A Balaram je ten, kdo zabíjí tuto tupost. So then Bhaktivinoda further explains, Bhaktivinoda dále vysvětlil. Dhanuka stula buddhi shad, that Dhanuk, he says that subtle discrimination is extremely important for Vaishnavas. Vysvětluje, že jemné rozlišování je pro Vaishnavy velice důležité. I really like that statement. Já mám opravdu rád tento citát. Maybe we could all repeat that. Možná to všichni... I'll say, then he says, and you say. Nejdřív to řekne Prabhu v angličtině, já v češtině a pak to zopakuje. Okay, you can do that. Můžeme to udělat? Subtle discrimination is extremely important for Vaishnavas. Jemné rozlišování je extrémně důležité pro Vaishnavy. So after you go home later on, and someone asks you, what was he talking about in that class? Až se vrátíte domů a bude se vás někdo ptát, o čem tam mluvili na té lekci. You may say, I don't know, there was a whole bunch of technical Bengali stuff. Tak můžete říct, já nevím, tam bylo spousta bengálštiny. Don't you remember anything? Ne, vůbec nic si nepamatuješ? And then you should say, Tak what? byste měli říct. What should you say? Co byste měli říct? It's the only thing that we remember. Tak to může být ta jediná věc, kterou si budeme Jiva pamatovat. Goswami, Bhakti Sandarbha, speaking about the development of bhakti, he quotes a verse from the Brahma-vivarta Purana. Jiva Goswami, když Bhakti Sandarbhě diskutuje rozvoj bhakti, tak cituje jeden verš z Brahma-vivarta Purana. Yavat papaistu malinam hridayam tavadevahi. Nashastri satyabuddhi sadbuddhi sadguru tata. Why is it that some people are not attracted to read the Sandarbhas? Proč tomu tak je, že někteří lidé nejsou přitahováni čtením Sandarbh? My God, there's so many. Vidíte, je tolik. It looks really boring. To vypadá dost nudně. I like reading the cartoons. Já si radši čtu komiksy. This is too much philosophy. Tohle je moc filozofie. Why is it some people are not attracted by Shastra? Proč to je, že někteří lidé nejsou přitahováni šástrou? Why is it that some people, sadbuddhi, sadguru tata, they're not attracted by a bona fide guru? A že nejsou přitahováni bona fide guruem? Why is it they don't have a good brain? Proč nemají dobrý mozek? Nasatya buddhi shat. They have no good brain. Nemají dobrý mozek. Because yavat papaistu malinam hridayam tavadevahi. There's some sin, some offenses in the heart. Protože mají v srdci nějaký hřích. And as long as those sins are there in the heart, as long as those offenses are there, we don't have a good brain. Že do té doby, co v našem srdci budou ty hříchy a ty přestupky, ta aparáda přítomná, tak nebudeme mít dobrý mozek. Dhanuka stula buddhi. We have a poopy brain. Takže máme takovýhle hovínkový mozek. And therefore Bhaktivinoda says that subtle discrimination is extremely important for Vaishnavas. Bhaktivinoda proto říká, jemné rozlišování je pro Vaishnavy velice důležité. He says that there's certain people who want to invent different social rules. Takže on říká, že je spousta lidí, kteří se snaží zavést nějaká sociální pravidla. We're going to have a rule. Only men who are clean shaven can come to the programs. Takže máme tady pravidlo, že jenom čerstvě oholený muži můžou přijít na program. I've seen rules like that. Viděl jsem i takový pravidlo. Only persons who wear dhoti and kurta. Jenom osoby, které mají dhoti a kurta. Or at least wear a sari. Nebo aspoň sari. Only they're allowed to come. Jenom ty mají dovoleno přijít. He says, so there's these people, they want to invent all these social rules. On říká, takoví lidé chtějí pořád jako vynalézat nějaká sociální pravidla. Where does it say that in Shastra? Kde je to řečený v šástře? Nobody can come unless they're clean shaven, unless they're wearing. It doesn't say Nikdo that. nemůže přijít, pokud není čerstvě It's someone's oholen. invention. To není nikde v šástře, to je nějaký výmysl.
And they're preaching about Vaishnavism, a oni kážou o vajšnavismu, but they're at the same time they're breaking the principles themselves ale zároveň s tím oni sami porušují principy according to their own needs. podle svých vlastních potřeb. Those persons have gross discrimination. Takové osoby, jejich rozlišování je velice hrubý. They have poopy brains. Mají mozek na hlavu. And this gross discrimination, it takes a form of this donkey. A tohle z toho hrubý rozlišování na sebe bere podobu osla. Now there's two qualities about the donkey. A osel má dvě vlastnosti. Let's say three qualities. Řekněme tři. One is the donkey works very hard. Jedna je, že osel velice tvrdě pracuje. The other thing is the donkey, he makes this terrible sound. Další je, že osel dělá hrozný zvuk. The third thing is the donkey thinks that he's a great singer. A třetí je, že ještě k tomu si myslí, že je velkým zpěvákem. And so the donkey, as his nature, goes around making this sound. Hee-haw, hee-haw, hee-haw. Takže on takhle chodí okolo, dělá takovýhle zvuk. Good translation. Jaký zvuk? I thought I won. So this is Dhanuka. To je Dhanuka. Dhanuka is there. He's working on behalf of Kamsa. A Dhanuka pracuje pro Kamsu. Kamsa is the head of mundane religion. Kamsa je hlavou světského náboženství. He seems like a religious person. Vypadá jako nábožná. He's the head of religion. Je jeho hlavou. But his real purpose is to keep people away from Krishna. Ale skutečným posláním takové osoby je držet lidi od Kršny. He just wants people to worship him. Chce jenom, aby lidé uctívali jeho. That's the nature of the leaders of mundane religion. To je povaha lidí jako vedoucích světských náboženství. So in Vrindavan, somewhere between Nandagaon and Govardhan, there's a forest, a tall forest. Takže ve Vrindavanu, někde mezi Nandagramem a Govardhanem, je ten stálový les. And the word tall, maybe we get our English word tall from this word tall, this Sanskrit word. What is tall in English? Tall in English means something which is very tall. Okay. A možná máme i to anglické slovo jako vysoký podle tohohle z toho stromu. In any case, again, they're very similar words. Jsou velice podobná ta slova. Because a tall tree is a very tall tree. Strom tála je velice vysoký. We have some of them in Jagannath Puri. Některé, máme jich pár v Jagannath Puri. And they're growing, I don't know, maybe like 8 meters high or 10 meters high, very tall trees. A rostou nějakých 8-10 metrů. And they have fruit, but the fruit is in the very top of the tree. A mají ovoce, ale to ovoce je až na vrcholku toho stromu. So Kamsa wants to control that fruit. A Kamsa chce mít to ovoce pod kontrolou. And so he has his servant Dhanuka, the donkey there. Takže proto tam má toho svého služebníka Dhanuku. Who has this poopy brain. Má svůj Mozek plný úkolů. mozek plný. He just works hard, and that's the purpose of life, right? Jenom chce tvrdě pracovat a myslí si, že to je smyslem života. And his business is to keep people from eating the fruits of the tree. A jeho zaměstnáním je odhánět lidi od těch stromů. And if someone is able to get those fruits, a pokud někdo bude schopný získat to ovoce, Dhanuka becomes very upset. tak Dhanuka bude velice rozrušený. And he starts making his noise. A začne dělat svůj zvuk. Hee-haw, hee-haw, hee-haw. Takový. Iha, iha, iha.
There's so many different literatures. We have so many beautiful sandarbhas. Máme tolik úžasné literatury, máme Sandarby, Gopal Champu. But Prabhupada writes in one purport, he says that false devotees think it's not recommended to read these books. Ale Prabhupada v jednom významu píše, že falešní oddaní říkají, že není doporučené číst takové knihy. Because these are people who have this poopy brain. Protože to jsou ty lidé, kteří mají výkaly. They can't understand these books. Oni nedokážou porozumět těm knihám. And they don't want anyone else to see these books. A nechtějí, aby nikdo ty knihy ani viděl. You should only read the books that I say are okay. Měl byste číst jenom knihy, které já říkám, že jsou okay. One sannyasi friend of mine was one of the first preachers in South America. Jeden z mých přátel, sannyasích, byl jeden z prvních kazatelů v Jižní Americe. And in his Bhagavatam class there one day, he quoted Srila Vishwanath Chakravarti Thakur. A na jedné ze svých lekcí, Bhagavatam lekcí, tak citoval Vishwanath Chakravarti. And afterwards, one of the brahmacharis came to him a little angry. A po lekci za ním přišel jeden naštvaný brahmachari. He said, "Who is this Vishwanath Chakravarti Thakur?" Říká, kdo je tenhle Vishwanath Chakravarti? Is he bona fide? Je bona fide. So this is people with a poopy brain. To jsou lidé s výkaly v hlavě. This is Dhenukasura. Dhenuka, stula buddhi. He has a stool booty. To je Dhenuka. On má stula buddhy. Bhaktivinoda says, ass-like devotees who are simply interested in regulative principles. Bhaktivinoda Thakur říká, jsou to oslí oddaní, kteří se pouze zajímají o regulativní principy. That's all they're interested in. To je všechno, co je zajímá. They just work hard, Jenom tvrdě makají, follow regulative principles. následují regulativní And principy. we don't talk about prema and this thing. We're just here to work hard. O prémě a o takových věcech nemluvíme, my jsme tady jenom, aby jsme tvrdě makali. Those ass-like devotees who are simply interested in the regulative principles, they're under the control of gross discrimination. A takovýto oslí oddaní, kteří jsou pod vlivem toho hrubého rozlišování, they're under the control of gross discrimination. Oni jsou pod kontrolou toho hrubého rozlišování. They just see everything's about the four regulative principles, 4 of these, 16 of these, 430 this, so they just see times and numbers. A jediný, co vidějí, jsou ty čísla. 4 tohodle, 16 tamhle z toho, 4:30 zase něco jiného. That's what the Hare Krishna movement's all about. To je, o čem je Hare Krishna. So they're unable, Bhaktivinoda says, they're unable to attain a higher platform. A Bhaktivinoda Thakur říká, oni nejsou schopní dosáhnout vyšší úrovně. They just stay at the bottom of the tree making a loud, rude sound. Jenom se budou plácat u kořene toho stromu a dělat hlasitý zvuky. Still, Bhaktivinoda says that these Vaishnava principles are so exalted that still it's beneficial for them. But Vaishnava principles are so valuable, it still makes them benefit. Stejně Bhaktivinoda Thakur říká, že vajšnavské principy jsou tak prospěšné, že jim budou ku prospěchu. But if we don't endeavor to understand what we're doing, ale pokud se nebudeme snažit rozumět tomu, co děláme, then Bhaktivinoda says you may become just like an ordinary karmi, an ordinary fruitive worker. Bhaktivinoda Thakur říká, můžete se stát obyčejným karmím, obyčejným produktivním pracovníkem. So until the demon, the donkey demon, Dhenukasura is killed, you can't advance in Vaishnavism. Takže dokud neporazíte tohoto démona v podobě osla, tak nebudete moct udělat další pokrok. Bhaktivinoda speaks about this in an article, an English article he wrote called Sri Krishna. Bhaktisiddhanta. Bhaktisiddhanta Saraswati o tom mluví ve svém článku, který nazval Sri Krishna. He says that the evil-minded Dhenuka is the ass of blunt judgment. Dull judgment. Evil-minded Dhenukasura. Že ten podlý Dhenukasura je
Donkey. jako osel toho tupýho posuzování. He says he's a blunt-headed fool. A on byl tupohlavý hlupák. Because he misunderstands the purpose of the Vaishnava community. Protože neporozuměl významu vajšnavské komunity. They can't understand the teachings of our acharyas. Nemohou pochopit učení našich áčáriů. And even they try to stop other people from reading the works of the Dokonce acharyas. se snaží zastavit lidi, aby nečetli práce našich áčáriů. They're just mechanically addicted to rules and Jenom regulations. jsou mechanicky navyklí k nějakým pravidlům a regulacím. He says these are muddy-headed persons. To jsou osoby s blátem v hlavě. They choose to remain confined within the literal meaning A jsou uzamknutí v doslovném významu, which of paradoxically that thing which is the unconventional path, the spontaneous love of God. They choose to stay confined within the literal meaning. takže radši si vyberou být zamčený v tom doslovném významu Of that unconventional path. So they can't make advancement in that. a oni si jako z toho nemůžou udělat pokrok. He says they're married to the cult of fruitive activities. A vzali si, nebo oženili se s kultem regulativních principů. And they can't make advancement. Plodonosných činností. And they can't make advancement until that donkey-like mentality is killed. A nemůžou udělat pokrok, dokud tahle oslí mentalita nebude poražena. We're being a little philosophical today. I'm sorry. Trošku jsme dneska filozofický, omlouvám se. Tomorrow we'll have some more stories. Zítra bude víc příběhů. Let me read you something from Bhaktivinoda Thakur. Ještě vám přečtu něco od Bhaktivinoda Thakura. We love to read a book which we've never read before. My hrozně rádi čteme knihu, kterou jsme ještě nikdy nečetli. We're very anxious to gather whatever information is there in that book. Jsme velice dychtiví získat jakékoliv informace, které ta kniha And once we obsahuje. get that information, Prabhu, I have my Bhakti Shastri degree, then we're no longer interested in making an endeavor. A jakmile tu informaci máme, Prabhu, už mám svůj titul Bhakti Shastri, už dál se snažit nemusím. Then our curiosity stops. Pak tam se zastaví naše And zvídavost. Bhaktivinoda says this mode, this type of study is prevalent amongst many readers. A Bhaktivinoda Thakur říká, tento způsob studia je jako prominentní mezi velkým počtem čtenářů. These kind of people says they're great men in their own estimation. A oni si o sobě myslí, že jsou velice vznešení. As well as in the estimation of other people who are like them. A stejně tak jsou vznešení u lidí, kteří mají stejnou mentalitu. Bhaktivinoda says the fact is that most readers are like this. A Bhaktivinoda Thakur říká, skutečností je, že většina čtenářů jsou takoví. Most people who are reading, they're just repositories of facts and statements made by other people. Většina čtenářů jsou jenom skladištěm faktů a prohlášení jiných lidí. But this is not study. Ale to není studium. The student really is meant to read the facts with a view to create. Student má číst ta fakta s tou vizí, jak něco stvořit. That's a purpose of understanding. It's meant to create. To je tím významem, něco stvořit. Not just with the intention of some fruitless retention, memorizing something. A ne jenom s cílem zadržet v sobě nebo udržet v sobě nějaký informace. Students should be like satellites. Studenti by měli být jako satelity. And they should reflect whatever light they receive from authors. Měli by odrážet jakékoliv světlo, které obdrží od autorů. And not imprison the facts and thoughts that A they've neměli got. by v sobě uvěznit ta fakta a ty myšlenky. This is Dhanukasura. To je Dhanukasura. Dhanukasura is Stula Buddhi Swarup.
he's the embodiment of this dull mentality. On je zosobněním této tuposti. And he just, I heard it, Prabhu, that settles it. We don't have to discuss it. Já jsem to slyšel takhle, Prabhu, tak už o tom není potřeba dál diskutovat. Bhaktivinoda says, thought is progressive. Bhaktivinoda Thakur říká, myšlenka je progresivní. The author's thought must have progress in the reader in the shape of correction or development. Autorova myšlenka musí dále se rozvíjet v čtenářovi v podobě opravy nebo pokroku. And that person is a real thinker. A taková osoba je skutečným myslitelem. We call them a critic, meaning in a favorable way. A my ho nazýváme kritikem, ale jako v tom pozitivním slova Like smyslu. someone's a movie critic. Jako když někdo dělá recenzi na film. It doesn't mean they don't like movies. It means they do like movies. Neznamená to, že nemají rádi ty filmy, oni je mají rádi. It means they're very expert in movies. Ale znamená to, že jsou velkými experty. So the best critic is that person who can show further development of an old thought. Nejlepším kritikem je osoba, která dokáže ukázat další rozvoj staré myšlenky. Not just someone who's a mere denouncer, the enemy. That person is the enemy of progress. A ne osoba, která je jako nepřítelem pokroku. So this is Srila Prabhupada's movement. To je hnutí Šrily Prabhupády. And Prabhupada in 1973 in Kolkata, he told the devotees, A v Kalkatě v 73. roce Prabhupád řekl oddaným. he said, this is oneness. I keep my individuality. Říká, to je jednota. Já si budu držet svoji individualitu. I have individuality. Já mám individualitu. And you have individuality. Ty máš individualitu. He said, it's not that when you join the society that you lose your individuality. A říká, není to tak, že pokud se připojíš k nějaké společnosti, že ztratíš svou individualitu. Prabhupada said, they're using their individuality to improve the Krishna consciousness movement. A Prabhupád říká, oni používají svou individualitu, aby zlepšili hnutí pro vědomí Kršny. But Dhanuka, Stula Buddhi Swarup, the embodiment of poopy mentality, he doesn't want people to be thinkers. Ale Dhanuka, ten, který reprezentuje tu oslí mentalitu, tak on nechce, aby oddaní byli přemýšliví. When a child is there who's 1 year old, Když budeme mít dítě jednoroční, the child wants to drink bleach or some cleaning items under the sink. a to dítě bude chtít vypít savo nebo něco takového. And the parent has to tell him, don't do that. A ten rodič mu musí říct, nedělej to. You give them an order, Dáš jim pokyn, no discussion, žádná diskuze, no explanation. žádný vysvětlení. Don't do that. Prostě to nedělej. Now, you want your child to grow up and be a thinker. Ale ty chceš, aby tvoje dítě vyrostlo a byl z něj myslitel. Your son grows up, he's 35 years old. A tvůj syn vyroste, je mu 30, He gets married ožení se and his wife brings home some bleach. a jeho žena přinese domů savo. And your son says, I don't know. My mommy says we can't bring that in the house. A on řekne, no já nevím, máma vždycky říkala, že tohle nesmí domů. I'll have to call her and ask for permission. Já s ní musím zavolat, zeptat se jí, jestli nám to dovolí. So if you have a child like that, you're not a good parent. Pokud máte takové dítě, tak nejste dobrý rodič. You want your child to grow up and be an independent thinker. Chcete, aby vaše dítě vyrostlo a bylo nezávisle přemýšlivé. Yes, it's necessary when they're a baby, a toddler, to just make certain rules. Ano, když je malý batole, tak je potřeba mít jasná pravidla. The bad parent never wants the child to grow up. Ale špatný rodič jako nikdy nechce, aby jeho dítě vyzrálo. Jako They just want to vyrostlo. play with the child, and the child's here for my pleasure. The child is so cute, so sweet. Chce si s ním hrát a chce ho mít pořád takovýho malýho, roztomilýho. They don't want the child to grow up and make their own plans, their own decisions. Nechce, aby to dítě vyrostlo a mělo svý rozhodnutí, svý plány.
But we have to do that. Ale je to potřeba. If nobody in our movement learns the principles, Pokud si nikdo v našem hnutí nenaučí if principy, everybody is just a blind follower, pokud je každý jenom slepým následovníkem, then what's the value? tak jakou to bude mít hodnotu? Prabhupada says in Bhagavad Gita, purport of 434, Prabhupád říká ve významu Bhagavad Gita 4.34, that both blind following and absurd inquiries are condemned. jak slepé následování, tak absurdní otázky jsou zavrženy. We want devotees to grow up. My chceme, aby oddaní rostly. But sometimes if someone's a bad parent, Ale někdy, když je někdo špatným rodičem, they're a bad manager, je špatným manažerem, then they want to keep those devotees children their whole life. tak chtějí, aby ty oddaní zůstali těma dětma celý život. I oftentimes hear devotees complaining about those bad managers, bad leaders. Často slýchám oddaný stěžovat si na ty špatný manažery, na ty špatný lídry, It's a little absurd to me. ale pro mě je to takový trochu absurdní. If you're complaining about a bad manager, doesn't that mean that you're an independent thinker? Pokud si stěžuješ na špatný manažery, neznamená to, že once more Doesn't that mean that you're an independent thinker? a neznamená to, že jsi nezávisle přemýšlející. The manager didn't tell you to criticize and complain. Manažer ti neřekl, aby si na něj stěžoval a kritizoval ho. You're an independent thinker. You're a big boy. Ty seš ten, kdo nezávisle přemýšlí. Ty jsi So then- velký kluk. Why are you complaining about him? Tak proč si na něj stěžuješ? Put on your big boy pants or big boy dhoti Tak si oblíkni to oblečení pro dospělý and take responsibility for your own life. a vem zodpovědnost za svůj vlastní život. Why waste your life completely? That guy, he did this, he did that. Well, just go and have your own life. Proč mrhat životem, že si budeme pořád na někoho stěžovat? Prostě to vem do svých rukou a měj svůj život. As we were saying yesterday, you might be able to capture and control the wind. Stejně jako jsme říkali včera, můžete být schopný polapit vítr a mít ho pod kontrolou, But you'll never be able to control bhakti. ale nikdy nebudete mít pod kontrolou bhakti. Bhakti is dangerous. Bhakti je nebezpečná. Bhakti creates a revolution. Bhakti vytváří revoluci. Bhagavasago janataga viplavo. The Bhagavatam describes this is the nature of the Bhagavatam. It will create a revolution. Bhagavatam to říká, že to je jeho povahou, že vytvoří revoluci. Because one of the symptoms when we start making advancement is we start to think on our own. Protože jedním z těch symptomů, když budeme dělat pokrok, bude, že budeme myslet sami za sebe. I don't have to call my mommy to see if it's okay to bring a bottle of bleach in the house. Nemusím volat mámě, jestli můžu přinést domů láhev sava. I've been trained to think by my Gurudev. Já jsem byl trénován, abych přemýšlel svým duchovním mistrem. Srila Prabhupada wanted this. Srila Prabhupada to chtěl. In 1966, in one lecture in July in New York City, Prabhupada was speaking to these brand new devotees. V červenci 66 v New Yorku, kde Prabhupada dával lekci úplně novým oddaným, Prabhupada said, you should think about it. říká, měli byste o tom přemýšlet. Try to argue whether it's true or not. Snažte se argumentovat, jestli je to pravda nebo ne. You have to think it over. Musíte to znova promyslet. He says, don't just accept Swamiji said so, Swamiji says so, I'm going to do. Neberte to tak jenom, že Swamiji řekl tohle, Swamiji řekl tamhle to, tak já to udělám. I saw a bumper sticker once in America from some of our Christian fanatic friends. Jednou jsem viděl takovou nálepku od našich fanatických křesťanských bratrů. They're not all fanatics. Nejsou všichni fanatici. Said Jesus said it, I believe it, and that settles it. A na té nálepce bylo: Ježíš to řekl, já tomu věřím a tím je to vyřešené. So Mangala Prabhu, you can go into a new business making bumper stickers and selling to the devotees. Prabhupada said it, I believe it, that settles it. Mangala Prabhu může udělat nový biznis
může dělat tyhle nálepky nebo trička. Prabhupád to řekl, já tomu věřím, tím je to vyřešené. But that's not what Prabhupada said. Ale to není, co říká Prabhupád. Prabhupada said, don't just agree with me. Prabhupád říká, nesouhlaste se mnou jenom. You have to think about what I'm saying. Musíte přemýšlet o tom, co říkám. And in December of 1972, Prabhupada wrote a letter to Karandar. V prosinci 72 Prabhupád napsal dopis Famous Karandarovi. letter. He said, this Krishna conscious movement is meant for training people to be independently thoughtful. Toto hnutí pro vědomí Kršny má za účel trénovat lidi, aby se stali nezávisle přemýšlejícími. And he says that our leaders should be very careful not to kill the spirit of enthusiastic service. A říká, naši lídři by měli být velice opatrní, aby nezabili náladu entuziastické služby. Enthusiastic service has three qualities, Prabhupada explained. Která má 3 vlastnosti, Prabhupád vysvětluje. That enthusiastic service is individual, spontaneous, and voluntary. Taková entuziastická služba je individuální, spontánní a dobrovolná. So if it doesn't have those three qualities, Takže pokud nemá tyto 3 then vlastnosti, there's no enthusiasm. tak nebudeme mít entuziasmus. Saint Peter once was having a busy day at the gateway to heaven. Svatý Petr měl jednou takovej těžký den u nebeské brány. And that day there was a long queue of men. V ten den tam byla dlouhá fronta mužů. And Saint Peter, he chastised them. A svatý Petr jim vynadal. He said, the problem with you men, you're not independent thinkers. A říká, problém s váma mužema je, že nejste nezávisle přemýšliví. You're all controlled by your wives. Všichni jste kontrolováni vašima manželkama. Isn't it? Yes. Je to tak? So St. Peter said, all the men who are not controlled by their wives stand in this line, all the men who are controlled stand in this line. Tak svatý Petr řekl, všichni muži, kteří jsou pod kontrolou svých manželek, budou stát tady a všichni, co nejsou, tak tady. Every single man was in the line controlled by the wives. A každý muž byl v té řadě jako těch mužů, kteří mají být nebo jsou pod kontrolou svých manželů. Only one man stood in the line, not controlled by the wife. Jenom jeden se postavil do té druhé, kde nejsou ovládaný manželkama. St. Peter said, good for you, I'm proud of you. Svatý Petr říká, dobrý, mám z tebe radost. So what is your secret? Jaké je tvé tajemství? And I said, I don't know. My wife told me to stand here. Žena mi řekla, že se mám postavit. So it's a joke. Je to vtip. But our bhakti shouldn't be like that. Ale naše bhakti by taky taková. I'm standing here, I'm chanting because, I don't know, Prabhupada told me to. Já tady stojím, zpívám, nevím proč, Prabhupád mi to řekl. The guru told me to, the temple president told me to. Guru mi to řekl, temple president mi to řekl. But bhakti should be individual, spontaneous, and voluntary. Bhakti by měla být individuální, spontánní a dobrovolná. Prabhupada wrote in one article in BTG. V jednom článku v BTG Prabhupád napsal. The present problem of human civilization is due to lack of proper introspection. Nynější problém lidské civilizace je díky nedostatku správné introspekce. Or in the language of Saint Francis of Assisi. Nebo jazykem svatého Františka z Assisi. What you're looking for is what is looking. To, co hledáš, je to, co vidíš. What are we looking for? Co hledáme? We're looking for that thing which is looking. Hledáme to, co vidí. Meaning we have to be introspective. To znamená, musíme být introspektivní. And this is the secret of Braj-bhajan. A to je tajemstvím Braj-bhajanu. Otherwise, you can do bhajan, go to Vaikuntha, you can do bhajan, you can go to wherever Jesus is or Muhammad or whatever. Jinak můžete dělat bhajan a jít na Vaikuntu, nebo kde je Ježíš, kde je Mohamed. But we have to think, otherwise we can't begin our bhajan.
Takže my musíme přemýšlet, jinak nebudeme moct začít s naším bhajanem. My Guru Maharaj told a story once Můj Guru Maharaj jednou vyprávěl příběh, that one guru, he requested his disciple, please come and travel with me. tak jeden guru požádal žáka, prosím, přijď a cestuj se mnou. I need some help, someone to watch my bags so they don't get lost. Potřebuju někoho, kdo bude dávat pozor na má zavazadla. So they were riding on a bullock cart. Tak oni jeli na volském povoze It was over a very bouncy road. a byli na velice hrbolaté cestě. So Gurudev was sitting in the front of the cart. Gurudev seděl vepředu na voze And he told his disciple, you stay in the back and watch the bags. a řekl žákovi, zůstaň vzadu a dávej pozor na ty zavazadla. Yes, Gurudev. Ano, Gurudev. He was watching the bags Koukal na ta zavazadla and the cart was bouncing. a ten vůz skákal. Bags were bouncing and the disciple was watching the bags. Ty zavazadla taky takhle skákaly, on na ně takhle koukal. And then the bags bounced very high and flew out of the cart. A pak vyskočili příliš vysoko a vyletěli z toho vozu. And the disciple was watching. A disciple pořád je pozoroval. After some time, Gurudev noticed the bags are gone. Po nějakém čase si Gurudeva všimnul, že už tam nejsou ty zavazadla. What happened to the bags? A co se stalo? The disciple said, Gurudev, you told me to watch the bags. You didn't tell me to pick them up. Gurudeva, ty jsi mě řekl, ať na ně jako koukám, ne, že je mám sebrat. So such a person is a useless disciple. Taková osoba je žák na nic. And you're not really making spiritual advancement. A nebudete dělat duchovní pokrok. Dhenukasura stula buddhi swarup. Dhenukasura is the embodiment of that poopy mentality. Dhenukasura je jako zosobněním téhle mentality. Krishna doesn't want that in the spiritual world. Krishna tohle nechce v duchovním světě. You can't go to the spiritual world and Krishna says, why are you here? Nemůžete přijít do duchovního světa, když se Krishna zeptá, proč seš tady. I don't know, my wife told me. Já nevím, žena mi to řekla. It doesn't work like that. To tak nefunguje. We have to begin to think. Musíme začít přemýšlet. And so this obstacle in our bhakti is represented by Dhenukasura. Takže tato překážka je jako v naší bhakti je reprezentována And Dhenukasura is killed by Balaram. a je zabit Balaramem. Balaram represents the guru. Balaram reprezentuje guru. Balaram wants his disciples to get the fruits. Balaram chce, aby jeho žáci získali to ovoce. But those persons who have this gross mentality like Dhenukasura, they don't want anyone to get the fruit. Ale ty osoby, které mají tu mentalitu Dhenukasury, oni nechtějí, aby nikdo získal to ovoce. So the devotee, if he's sincere and humble and he calls out for Guru, calls out for Krishna, Takže pokud je oddaný, upřímný a vážný a pokorný a volá po Kršnovi, then Krishna sends Balaram, he sends Guru. tak Kršna pošle Balaráma, pošle Guru. And Gurudev comes and he kills that demon Dhenukasura. A Gurudev přijde a zabije toho démona Dhenukasura. Kills that dull mentality. Zabije tuto tupost. So we can understand we want the fruits. That's why we're here. Takže my z toho rozumíme, že my chceme to ovoce, to je proč jsme tady. We want Krishna prema. My chceme Kršna prema. So this subtle discrimination is extremely important for Vaishnavas. Takže toto jemné rozlišování je velice důležité pro Can Vaishnavy. you repeat that again? Můžete to ještě zopakovat? Subtle discrimination is extremely important for Vaishnavas. Jemné rozlišování je extrémně důležité pro Vaishnavy. So if they ask you, did you remember anything from the class? What will you say? Takže když se vás zeptají, jestli si aspoň něco z té lekce pamatujete, co to bude? Shri Balaram ji ke, Srila Prabhupada ke, Go Premanandi. Anybody have any reflections or comments? Máte nějaké reflexe, otázky, komenty? Mangala is angry. No. About things? No? I have. Not upset. I didn't make you No, upset. no, I'm completely happy. Thank you very much.
Actually, I would like to continue with our tradition, and I have 3 questions. So first, And you'll have 2? You should have 3. That's She had 2 Yesterday. yesterday. good. By 4. Okay. So the first question is actually that if we will like get into the unfortunate situation that we accept the offer of the TP, as you said on the beginning, and we take the list and we do the initiation, like recommendation, and we took the initiation and get initiation like in the tradition. Some of us know that the TP show you your list and you have to choose. You're going to translate all this. Yeah, I will translate. And and during the same time we realized that it wasn't right. That wasn't the best idea. Yeah, best idea. What is actually the best advice, or what is the advice from you, for such devotees who like, okay, woke up, okay, here I am, how maybe something wrong, and what you will advise to such devotees? Because I could see, that sometimes it happens, and sometimes devotees don't know, how to deal with this. It's actually a very sensitive situation, because you will like. I mean, most of us are sincere and you will take the process and you will get the advice of the seniors, and you will end in the situation which is like very emotionally, sensitive. So, what is your advice? And I will translate it. Yeah. Já mám 3 otázky, jak je vaše tradice už tady. Ta první otázka je to, že vlastně, když my spadneme do té nešťastné situace, jak popisoval Manavanda Prabhu na začátku, že přijde ten prezident po tom 1 roku a dá nám tu nabídku, jsi tady rok, tady je doporučovací dopis, teď nám ukáže prostě list, nebo jako seznam guru, který v té zóně fungují a ze kterých si můžeme vybrat, a my přijmeme tuto nabídku jako upřímně v tom jako ohledu, že chceme udělat duchovní pokrok, ale po nějakém čase prostě jako zjistíme, že prostě to nefunguje a že jsme se dostali do něčeho, co je velmi jako komplikovaný, emocionálně těžký, náročný, a prostě nevíme, jak z té situace, protože já mám nějakou zkušenost a myslím si, že víc od nich má podobnou zkušenost, že co jako nám daleko radu pro to, jak v této situaci jednat. Let's think about it. What solutions do we have? Pojďme o tom přemýšlet, jaké máme možnosti, jaká můžou být řešení. What you do, you call everybody together. Já vím, zavoláme všechny dohromady. And you take a vote. A budeme volit. You kick him out. Vykochněte ho. And then you become the president. A pak ty budeš prezident. And that'll solve the problem, right? A to vyřeší problém. Probably you'll become the problem. Ale pravděpodobně ty se staneš tím problémem. Because pashyat paka viparyasam, as long as we take material solutions to try to solve material problems, it just creates more problems. Protože dokud budeme brát materiální řešení, abychom vyřešili materiální problémy, tak to způsobí jen víc materiálních problémů. The mentality of someone like Denuka is to think like that. We'll just get rid of him and then I'll be the leader. Mentalita Denuky je takováhle. Já se toho lídra zbavím a pak já budu lídr. But the solution is Krishna consciousness. Ale řešení je vědomí Krishny. We have to change people's consciousness. Musíme změnit vědomí lidí. The solution to the war is not just to give more and more money. Řešením války není jenom dávat více peněz. We have to change people's consciousness. Musíme změnit vědomí lidí. The solution to pollution is not just to pick up all the garbage. Řešením znečištění není jenom sbírat odpadky. Or even to stop them from throwing garbage out. Nebo jenom lidi zastavit, aby nevyhazovali odpadky. We have to change their consciousness. Musíme změnit jejich vědomí. So
This is our solution, Krishna consciousness. To je naše řešení, vědomí Kršny. This is the real revolution. To je skutečná revoluce. But people who have this stula buddhi, this dull mentality, they're going to think in terms of some other kind of revolution. Ale osoby, které mají tuhle tupost, stula buddhy, tak oni je to přivede jako k nějakým revolucím. John Lennon sang about it. John Lennon o tom zpíval. So you say you want a revolution. Well, we all want to change the world. Tak ty říkáš, že chceš revoluci, my chceme změnit svět. But you should first change yourself. Ale nejdřív musí změnit sám sebe. If we want to change everything external and not change ourselves, what's the value? Pokud chceš změnit všechno vnější a nechceš změnit sebe, tak k čemu to bude? And here's a really radical thought. A tohle je velice radikální myšlenka. Maybe that temple president is sent by Krishna to give us a certain lesson. Možná ten temple prezident je poslán Kršnou, aby jsme dostali nějakou lekci. Maybe Krishna wants us to learn something from them. Možná Kršna chce, aby jsme se od něj něco naučili. And if all that we do is just get angry and just want to get rid of them, A jestli to jediné, co my uděláme, je, že na ně budeme naštvaný a vykopneme je, then it means we haven't learned our lesson. tak to může znamenat, že jsme se And the nenaučili same naší problem is going lekci. to come again in another form. A ten stejný problém nám bude přicházet znova v jiné podobě. So the real revolution means we have to take shelter of Krishna. Takže skutečnou revolucí je, že my musíme přijmout útočiště u Kršny. Therefore, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, in one article, he said that the symptom that we're actually hearing the holy name Proto Bhaktisiddhanta Saraswati v jednom článku řekl, že symptom toho, že opravdu slyšíme svatý jméno, is that we see that everybody's perfectly situated. je, že vidíme, že každý je dokonale situován. Krishna sent his temple president to teach me a lesson. Kršna poslal tohoto temple prezidenta, And aby se naučil lekci. Bhaktisiddhanta says then that you stop wanting to try to reform others. A Bhaktisiddhanta říká, přestaň se snažit změnit ostatní. And when we give up the bad desire to try to reform and change everyone else, then paradoxically, we can achieve our own reformation. We can change our own self. A pokud přestaneme s tím úsilím o změnu všech ostatních, tak k čemu paradoxně dojde, že my sami proděláme nějakou změnu. So many people are always complaining, the management is bad. Tolik lidí říká, management je špatné. Like, if the management is bad, why do you have so much faith in the principle of management that you're arguing about management? A když ten management je tak špatný, tak proč máš tolik víry v management, že máš potřebu argumentovat o managementu? Take shelter of the holy name. Vem útočiště u svatého jména. Everything will change Všechno se změní. if we change ourselves. Pokud změníme sami And if sebe. we don't change ourselves, A pokud nezměníme sami we sebe, won't be able to change the rest of the world. tak nebudeme schopni změnit ani zbytek světa. All that'll happen is just be more war. You'll just go to war. A jediný, co se stane, že bude víc válek. Unless we have change within ourselves first, any activity to try to make change, it just becomes something to the effect of war. Pokud nejdříve nezměníme sebe, tak jakýkoliv náš pokus o změnu vyústí ve válku. We're so lazy. We want everybody else to change, but we don't want to do the hard work ourselves. A my jsme tak líní, že chceme změnit každýho okolo sebe, ale nechceme změnit sebe. And therefore Bhaktivinoda says this is the secret of Braj-bhajan. Proto Bhaktivinoda říká, to je tajemstvím Vraja-bhajanu. We have to work hard. Musíme tvrdě pracovat. Work hard how? Jak? Not just going and digging ditches all day. Ne jenom kopat příkopy celý den, We work hard by trying to please Guru and Krishna. ale musíme tvrdě pracovat a snažit se potěšit Guru a And Krishnu. therefore Srila Prabhupada went to one GBC meeting and told them, Proto Šrila Prabhupáda šel na jeden GBC meeting a řekl, do you know this all? we can go through. Okay. Prabhupada told him, he walked in, he said, this chanting should go on. Instead of meetings, resolutions, dissolutions, revolutions, and no solutions, there should be chanting. Okay, no. Oh, he said, this chanting should go on. Prabhupád říká,
to zpívání by mělo pokračovat. Instead of resolutions, Místo rezolucí, dissolutions, nevyřešení věcí, revolutions, revolucí and no a solutions, žádných řešení we should be chanting. bychom měli zpívat. This is the solution that he came to give. To je to řešení, s kterým on přišel. Is that okay? Yeah. Not angry with me? No, Okay. Not going to kick me out? Become the next. I agree. Dare to Disagree. Good. not disagree, but his Add question was Yeah, I mean, much more controversial. Okay. Oh, what should you do in that situation? No. It was just a part of the thing that you may end up in that situation by the advice of the temple president, sure. of the manager. But the most important part of the dilemma of the question was, if you end up in a situation What should you do? that you have chosen the guru by the external way, like not really with the heart, and you find out that you ended up in a situation that's not for you. It doesn't work. The relationship doesn't work with the guru. So what's your advice? What should be done properly in such a situation? Well, first of all, if you get married, Tak nejdřív ze všeho, když se vezmete, maybe someone recommended you marry such and such girl, možná někdo ti doporučil, vezmi si takovou a takovou dívku, and then you get tu a tu married, dívku, and your marriage is miserable. a to tvoje manželství je úplně na nic. She's always complaining Pořád si stěžuje and making your life terrible. a dělá ti z života peklo. So will you go back to your friend and say, this is your fault? Půjdeš zpátky za tím svým přítelem a řekneš, to byla tvoje You chyba. suggested that I marry her, it's your fault. Ty jsi mě do toho uvrtal. First thing is that we take responsibility ourselves. První věc je, že my musíme vzít tu zodpovědnost u sebe sami. I got into this relationship. Nobody put a gun to my head. Já jsem do toho vztahu vstoupil. Nikdo mi nedával pistol k spánku. Nobody forced me, you must take initiation from this person, we're going to kill you. Nikdo mě nenutil, musíš vzít zasvěcení od téhle osoby, nebo tě zabijem. I chose like that. Já jsem si to vybral. So then we should follow the solutions which are given by our Goswamis. A potom bychom měli následovat řešení, která jsou dána našimi Gosvámi. It's a Krishna conscious solution. Jsou to Kršnavědomá řešení. Kirtaniya Siddhari, by chanting. Zpíváním. But it means that amanina manadena, we give respect to everyone. Ale také to znamená amánina manadena, dáváme všem úctu. Especially to that guru, Speciálně guruovi, especially to our parents. speciálně Maybe our rodičům. parents are not vegetarian, A naši rodiče nejsou vegetariáni. but they helped me. A oni mi pomáhají. Maybe that temple president, there's been a terrible scandal, but he helped me. Možná ten prezident udělal něco hroznýho, ale pomohl mi. Maybe they're so obnoxious, I don't want to be around them, but he helped me and I should appreciate whatever help they gave me. Možná jsou tak hrozný, že už se s nima nechci združovat, ale pomohli mi. So the saying is, durteke dandavat. And I offer my obeisances from a distance. Takže to rčení je vzdát poklony ze vzdálenosti. I don't criticize them. Nekritizuju je, I don't hate them. nenávidím, ne, že je But nenávidím, I ask Gurudev, please may I go and hear from someone else. ale můžeš přijít, požádat Gurudevo, prosím, můžu jít naslouchat od někoho jiného? Okay. Thank you, Prabhuji. Anybody else has anything? Je tu. Oh, yeah, two more. My gosh. yeah, actually, the next question is that, yeah, probably you already answered it because, you know, sometimes my like doubt is that if we end in such situation that we accept this process from TPATC, that is actually because some of our mentality we already had, you know, actually of our Denuka mentality, you know, like maybe from previous lives or, you know, some time, but the symptoms of the mentality we have, maybe we aren't completely pure.
not always, you know, maybe there are devotees who are pure, just, you know, this is actually my internal dilemma sometimes, you know, because I can see that in one point, if I like think back about the situation, and I can see it, you know, I can see said that I was not sincere, you know, and there was like the rules, you know, many rules. You should live in the temple, otherwise you are in Maya. You know, they were in Maya completely. You will not make any progress, you know. And you know, and all this, you know, like dogmas and mechanisms. And I was like I really want to, you know, serve Krishna. I don't want to fall into Maya, and just I accept this on the beginning because I wanted this. But you know, again, you know, coming back to my mind, but still maybe there was some like bad mentality or something, some impurities in my heart, which actually lead me to this situation, and actually we transferred already probably because you said that that we end in the situation to learn something from it. Okay, I will translate. Že ta druhá otázka byla to, že já mám prostě jako vnitřní dilema někdy, že prostě jako my jsme skončili v té situaci proto, jako prostě jsme skončili v té situaci, že vlastně jako my jsme byli na začátku upřímní a chtěli jsme jako dělat duchovní pokrok a bylo tam spousty jako různých pravidel, jako že když nebudeš jít v chrámu, tak budeš úplně v máji a podobně. Ale zároveň mi tam jako prostě běží to, že ale pravděpodobně tam jako musí být i něco proč jako země samotného, ne, že já jsem byl čistý a že jsem neměl žádné nečistoty a že ta situace prostě byla, jako jsem se z ní měl něco naučit a v skutečnosti Madhanda Prabhu to už odpověděl. And third is that actually when we speak about this monkey mentality of the Newcastle, and you spoke about the principles that they are like you become like eager for fruity work. Does it have some connection with the concept of Dharma-bhajan, which is described in the Bhakti Aloka? Yeah. That's your question. Yeah, okay. Že Madhanda Prabhu mluvil o tom, že když někdo tu denuka mentalitu, tak se z něho stane jako postupně produktivní pracovník. A moje otázka je to, že v Bhaktivinoda Thakurově Bhakti je popsaný koncept Dharma-bhajan, a jestli to má něco společného s tím. So the Dharma-bhajan is someone who Dvaja means a flag. Dharma-bhajan is someone who's waving the flag of Dharma. They're advertising the religiosity. Dharma-bhajan je někdo, kdo mává tou vlajkou zbožnosti. And this is like Denuka. To je Denuka. He just makes a big noise. Jenom dělá hlasitý zvuky. And he's just such a dull fool. He just carries a heavy load all day. A je to takový tupec, že jenom táhne ten těžký náklad celý den. He never thinks about what he's doing. A nikdy nepřemýšlí o tom, co dělá. So, but he's advertising that he's a big personality. Ale propaguje se jako velká osobnost. So we have to give that up. Toho je potřeba se vzdát. And as long as yavat papas to malinam hridayam tavadevahi nashastre sachibuddhi shat sadbuddhi sadguru tata. The Brahmavivarta Purana says that this dull mentality comes because of sin in the heart. Brahmavivarta Purana říká, že tahle tupost, ta mentalita tuposti přichází z hříchu v našem srdci. What is the quality, the best thing in your life? Co je, what is the quality of your life? What is the best thing in the life? Co je to nejlepší ve vašem životě? If you say pizza, pokud řekneš pizza, if you say buying clothes, řekneš
having a nice car, kupovat si oblečení, mít dobrý auto, having a nice spouse. mít pěknou manželku. All of those things are mundane. Všechny tyhle věci jsou světské. And that means your life is completely mundane. A znamená to, že tvůj život je světský. And putting your attraction in those things means you have dull mentality. A když budeš přitahován k těm věcem, tak to bude znamenat, že máš jako štupej. And therefore Chaitanya Mahaprabhu taught us. Proto nás Chaitanya Mahaprabhu učil. Prema dana vina vyata daridra jivana dasa kori vetamore deha prema dana. He said, my dear Lord, please give me Krishna prema. On říká, můj drahý pane, prosím, dej mi Krishna prémy. My life is useless. Můj život je na nic. I'm very poor. I don't have anything. Jsem velice chudý, nic So nemám. Vetan Mori, give me a job. Dej mi práci. But I'm not so stupid like Denuka. I'm just going to work a job and not make any money. Ale já nejsem tak hloupý jako Denuka, abych pracoval a neměl z toho žádný I peníze. want some wages too. Já chci pěkně zaplatit. Vetan Mori, Deha Prema Dana. You give me the wealth of Krishna Prema. Dej mi bohatství Krishna prémy. That's what it means to not be dull-headed. To je to, co znamená nebýt tupec. To wake up and realize I want this thing. Probudit se a říct, to je to, co chci. Life doesn't just mean pizza and clothes. Život neznamená jenom pizza a oblečení. Anything else, Prabhuji? Měl včerejška běhá hlavou. Podle mého pochopení jsou ty osoby, které jsou nejbližší Kršnovi, to je pán Balaram a Šrimati Radharani. A takže už začínám trošku chápat, jak je důležitý pán Balaram v dané službě a jak je tam uniká úloha Šrimati Radharani. Jak se tady v té souvislosti, pán Balaram je guru a koho nebo co reprezentuje Šrimati Radharani, jestli je to bhakti, je to neochopný. Jsem jak ten 4letý kluk, co nemůže pochopit, jak přišel na svět. Since yesterday I had this question because from the kata I somehow understood that two dearmost personalities to Krishna are Balaram and Srimati Radharani. And from yesterday's kata, we heard so much about Balaram, about his significance in our life, and then what's the relationship. But now I wonder what's the position of Srimati Radharani in that picture. The Guru Maharaj used to say that Guru is either a manifestation of Nityananda Balaram or he's a manifestation of Radharani. Můj duchovní mistr říkal, že guru je buď to projevem Nityanandy Balaramy, anebo projevem Srimati Radharani. Guru Tattva manifests in two ways, through Balaram and through Radharani. Guru Tattva se manifestuje dvěma způsoby. And Buď to skrz Balarama, nebo skrz Radharani. the principle of Guru Tattva is not one-sided. It's not just with the Guru, but it also involves a Guru-disciple. A ten princip Guru Tattvy není jenom na té straně guru, ale i toho vztahu jako guru-žák. So we've been speaking about the attitude of the disciple toward Guru, toward Balaram. Takže my jsme mluvili o postoji žáka k Balarámovi, ke guruovi. We should have the same attitude toward Radharani. A my bychom měli mít stejný postoj k Radharani. It's a beautiful prayer. Existuje krásná modlitba. Pasam jaham aho nityam paraparada dharmakaha kshamashamam hare radha dehi me sadhu dharmakam. That, my dear Radha, I'm a pasandi. Moje drahá Rádho, já jsem Pašandi. What is a pasandi? Co je Pašandi? Pasandi is Bhadra. Pašandi je Bhadra. Pasandi is Pralambasura. Pašandi je Pralambasa. Pasandi means an actor. Pašandi znamená herec, It means a hypocrite like Bhadra. pokrytec, jako Bhadra. It means someone who's a false pretender. Ten, kdo falešně předstírá. Pasanchaham. That's what I am. To jsem já. How often are you a Pashandi? Jak často jsi Pašandi? Aho nityam. I'm always a Pashandi. Vždycky. And what do you like to do?
A co bys chtěl dělat? What is your dharma? What is your nature? Co je tvoje dharma? Co je tvojí povahou? Do you collect stamps? Do you collect rocks? Or what do you like to do? Sbíráš známky nebo kameny? Co rád děláš? He says, Paraparada dharmaka. My dharma, my nature is I just offend everybody. I don't collect rocks. I just offend people constantly. Mojí dharmou, mojí povahou je neustále jako ostatní urážet. Já nezbírám kamení, já jenom urážím ostatní. Kshama shramam Hare Radha. Therefore, I pray to Radha, please forgive me. A proto se modlím ke Šrimati Radharani, prosím, odpust mi. Dehi me sadhu dharmakam. Please make me into a genuine sadhu. Prosím, udělej ze mě opravdového sádhu. Not just a pretender sadhu. Nejenom sádhu, který předstírá. And we could say many more things about Radharani as guru, but that's just a general principle in connection with Balaram. Můžeme říct spoustu dalších věcí o Radharani i v tom ohledu gurua, ale tohle je trošku něco jako ve vztahu k We'll say Balaramu. this much, that Krishna is the ultimate guru. Co můžeme říct je, Krishna je svrchovaným guruem. But Krishna says that Radha Ami Sishanata, that I'm a disciple of Radha. Ale Krishna sám říká, já jsem žákem Radharani. So if you go back to Guru Tattva to see the guru, who's the guru of the guru of the guru, it goes all the way to Krishna. Takže když půjdeš s tou línii, že budeš koukat, kdo je guru mýho guru a toho guru a toho guru a toho guru a dostaneš se ke Krishnovi. And then you find out Krishna also has a guru. A potom zjistíš, že Krishna taky má guru. Srimati Radharani. A tím je Šrimati Radharani. Srimati Radharani ki jai. Okay. Anybody else, Mataji? How many? 2. Be loud. If you can please say again or repeat, you mentioned that this Dhenukasura reflects this anarthas of not knowing our Swarup, not knowing who is our worshipable deity, and there were some more. Can you say First this? question. Stick it up here. It's the easiest thing I can read it exactly. Balaram vzpomínal, že vlastně Dhenukasura nám představuje různé ty anarty, třeba jedna z nich je, jako, že nevíme svoji svarupu, nebo že nevíme, které je naše uctívání božstva, a ještě tam bylo nějak přesně, které jste to zopakovat, tam byl takový seznam. Well, first of all, Dhenukasura represents Stula Buddhi Swarup. Nejdříve ze všeho Dhenukasura reprezentuje Stula Buddhi Swarup. Just, I'm sorry, shit for brains. No, jestli to... Prostě v češtině a v češtině se říká, máme v hlavě na srandu. It means someone who's sambandha, agyana, or vidya tahai Dhenukasura, someone who's ignorant of his connection with these things. Takže je to někdo, kdo si není vědomý těchto věcí. Swasvarup, my Swarup, who I am. Svojí svarupy, kdo já jsem. I just think that I am this body. I'm an American, and Americans are obviously the best people in the whole world because I'm an American. Já jsem se narodil v Americe, Amerika je nejlepší a proto já jsem nejlepší. Or I'm an ISKCON devotee. ISKCON must be the best because I'm an ISKCON devotee. Já jsem ISKCON oddaný, ISKCON musí být nejlepší, protože já jsem ISKCON. So Swasvarup, I don't understand my spiritual identity. Takže Swasvarupa, já nerozumím svý duchovní identity. Nama-swarup, I don't understand the real, that the name of Krishna is Krishna. A Nama-svarupa, nerozumím tomu, že jméno Kršny je Kršna. I heard a story, true story. Slyšel jsem pravdivý There was příběh. one young man, his father took him to meet a sadhu in Kolkata. Byl jeden mladý muž a jeho otec ho vzal do Kalkaty, aby se setkal se And that sadhuem. sadhu, he was a wealthy man, the sadhu. He had a big house with a garden in the center of the house. A ten sadhu byl bohatý muž, měl velký dům a uprostřed toho zahradu. And when they went to see the sadhu, A když šli za tím sadhuem, the young boy became disturbed. tak ten mladý chlapec z toho byl rozrušený. The sadhu was an old man.
Sádhu byl starý muž and he was calling for someone, a někoho volal, but they weren't coming. ale oni nepřicházeli. And he kept calling, A on volal and they weren't coming. a on nepřicházel. The young boy was disturbed by that. A ten mladý chlapec z toho byl rozrušený. The sadhu's name was Bhaktivinoda Thakur. A jméno toho sádhu bylo Bhaktivinoda Thakur. And that calling was his japa. A to volání byla jeho japa. He was chanting so intensely, On zpíval tak intenzivně understanding that the name of Krishna is Krishna. a rozuměl tomu, že jméno Kršny je Kršna. But when we have this stool booty, this dull mentality, Benukasur, Ale když máme tu stula budhy, tu tupost oslí, then we don't understand Nam Swarup. We don't understand that the name of Krishna is Krishna directly. tak my nerozumíme nám svarupě, nerozumíme, že svaté jméno je Kršna osobně. So Swaswarup, Nam Swarup. Svasvarupa, nám svarupa. Upasya Swarup. Upasya means I don't understand my worshipable personalities. A upásya svarupa nerozumím, kdo je mým uctívaným božstvem. Radha Shamsundar. They're made out of marble. Is it Jaipur marble? Tricky question. Takže Radha Shamsundar jsou vyrobený z mramoru, to je jaipurský mramor. We don't see the swarup of our upasya, our worshipable Lord. We think it's those deities are made out of marble, or are they made out of brass? What are they made out of? Nevidíme skutečnou svarupu svých uctívaných pánů. Jsou ty božstva teda udělaný z mramoru, nebo jsou mosazný? We don't see the swarup of Srila Prabhupada. Nevidíme svarupu Šrily Prabhupády. Now, it doesn't necessarily mean that I see he's a Saki Manjari or a cowherd boy or whatever, and we start fighting, but that's another thing. Nemusí to nezbytně znamenat, že se budeme bavit o tom, jestli je manžarí, nebo jestli má podobu pasáčka, to je velká But I can't even see Prabhupada, what he told us who he is. Ale já ani nerozumím tomu, co nám Prabhupád sám řekl, co on je. I'm the founder acharya of the Krishna consciousness movement. Jsem zakladatel Acharya hnutí pro vědomí Kršny. In other words, he's saying my purpose is to give Krishna consciousness. Jinými slovy, on říká, mým záměrem je dát vědomí Kršny. But we don't see that. Ale my to nevidíme. We just see like a Christ-like figure. My vidíme nějakou takovou jako osobnost jako Ježíše. We see something in terms of management. Nebo vidíme něco jako v termínech management. So upasya swarup, we don't see the swarup of our worshipable Srila Prabhupada. Takže nevidíme tu svarupu našeho uctívaného Šrily Prabhupada. And upasya swarup may mean the swarup of our Gurudev. Upásya svarup může také znamenat svarupa našeho Gurudeva. My Guru Maharaj used to say that if you haven't seen your Guru's swarup, you've been cheated. Můj Guru Maharaj říkával, pokud si neviděl svarupu svého duchovního mistra, tak byl But again, there are different levels of that. Samozřejmě jsou různé úrovně. Ultimately, I want to know what is the swarup of my Gurudeva in the spiritual world. V konečném smyslu já chci vědět, jaká je svarupa mýho duchovního mistra v duchovním světě. Before that, what is his purpose? Ale už předtím, jaký je jeho účel? What is his form? What does he come for? What is his passion? Proč přišel? Pro co je zapálený? And if I have this dull consciousness, A pokud mám tu tupost, then upasya swarup, I don't understand the swarup of my Gurudev either. tak nebudu tomu rozumět, jaká je svarupa mýho guru. So these three, Takže tyhle tři. Swaswarup, Nam Swarup, and upasya swarup. Tyhle tři. Svasvarup, Nama Svarup a Upásya Svarup. Okay. Second question. You're allowed. It's connected to the first question, but I've been wondering whether it means like this understanding of these three, if it means like really understand the proper meaning, or it really means the realization, because if it means realization, it might be like quite like elevated state of how to say, clearing anartha. Že vlastně ta druhá
otázka je spojená s tou první, že jestli to jako tyhle 3 věci rozumět znamená jako to správně chápat, anebo to fakt znamená jako, že mě to zrealizovaný, protože pak by to bylo jako dost vysoký level, jako by očištění těch analýz. So you're expecting me to say that it means that we should understand our spiritual form. Takže I think maybe. Pravděpodobně očekáváš, že řeknu, že to znamená porozumět svý duchovní podobě. I listened to a really amazing conversation between Srila Prabhupada and one German Buddhist. Poslouchal jsem velice zajímavý rozhovor Šríly Prabhupády s jedním německým buddhistou. And the German Buddhist was saying something I hear that I say many times. A ten německý buddhista říkal něco, co já říkám často. It's not enough just to read the books. Nestačí jenom číst knihy. We should have realization. Měli bychom mít realizace. And this is what Krishna says in Bhagavad Gita. A je to, co říká Krishna v Bhagavad Gita. Raja Vidya, Raja Guyan, Pavitam Idam Uttamam, Pratyak Sabadamam Dharmyam, Susukam Kartamavyam. That this king of knowledge is something that should be realized. Že toto královské poznání je něco, co by mělo být realizováno. Prabhupada completely disagreed with the German Buddhist. Prabhupada absolutně nesouhlasil s tím německým buddhistou. I was very surprised. Já jsem byl velice překvapen. Prabhupada insisted, no, study the books. Prabhupada trval na tom, ne, studuj knihy. And he was saying, but what is the value of just some mechanical information? A on argumentoval, k čemu to je nějaká mechanická informace. I'm saying, yeah, I agree with that. A já říkám, jo, s tím souhlasím. And Prabhupada said, no, it's important. A Prabhupada říká, ne, je to důležitý. So it kind of stopped me for a moment, and I really had to think about it. Tak to mě trochu jako zastavilo a musel jsem se nad tím zapřemýšlet. Because in other places, Prabhupada says just the opposite. Protože na jiných místech Prabhupada říká přesný opak. That we should realize. Že my bychom měli realizovat. So why is he saying like this to this German Buddhist? Tak proč to říká tomu německému buddhistovi? I don't know. I can't ask Srila Prabhupada. I wish I could. Nevím, nemůžu se zeptat Šrily Prabhupády, rád bych. But what came to my mind, ale co mi přišlo na mysl, was that Srila Prabhupada is teaching us that no, when you're preaching to new people, že když kážeme, že Šrila Prabhupáda nás učil, že když kážeme novým lidem, the information is important. Tak ta informace je důležitá. And that's also understanding something of the Swarup. A je to také část porozumění té svarupy. Therefore we have a Bhakti Shastri degree. Proto máme Bhakti Shastri. And you take that Bhakti Shastri degree, you know some information. A to, že máš ten titul Bhakti Shastri, znamená, že víš nějakou informaci. We may say, what's the value of that if you don't understand your Swarup, you don't have spiritual realization, what's the value? Můžeme říkat, jaká je hodnota toho, pokud nevidíš svoji svarupu, pokud nemáš skutečnou realizaci. But there is value. Ale má to hodnotu. Because then at least theoretically we know which direction to go. Protože alespoň teoreticky víme, jakým směrem jít. So I would suggest that when we speak about this understanding of Swarup, there's different levels of that. Takže já navrhuji, že když mluvíme o tomhletom tématu svarupy, tak jsou určitý úrovně. The most basic one is just to understand that our purpose in this movement is to chant Hare Krishna. Úplným základem je, že pochopíme, že naším účelem v tomto hnutí je zpívat Hare Krishna. And that'll solve all problems. A to vyřeší všechny problémy. That's a basic understanding. To je základní pochopení. Another understanding, další pochopení. Name prasvatito hai rupa guna karma is spoken by Bhaktivinoda Thakur in Harinam Chintamani. Harinam Chintamani Bhaktivinoda Thakur říká, that by chanting the holy name, then all of a sudden you realize the name is Krishna. Že zpíváním svatého jména najednou zjistíš, že svaté and in the holy je name Krishna. you see Krishna's form. A v tom svatém jménu uvidíme Krishna's qualities. Krishnovy vlastnosti. Rupa, guna, karma, and you see Krishna's qualities. A uvidíš pánovy vlastnosti, and karma is lila. Right? And you see his pastimes, thank you. A zábavy. You see all those things directly.
uvidíš všechny tyto věci přímo. But at least we should have some theoretical understanding in the beginning. Ale alespoň bychom měli mít na začátku nějaké teoretické pochopení. Okay? All right. Anybody else? This is really a long talk today. Some people are going to die. Oh my God. Dneska je to fakt dlouhý, někdo tady možná umře. Don't blame him. It's his fault. To je moje chyba. Můžete to svést na mě. To nebyl překlad. Anybody else? Anything? Být nezávisle přemýšlí, někdy to může vypadat, že jsme jako mentální způsobem. Sometimes to be independently thoughtful might carry the danger that we will be like mental speculators. Yes. So therefore we should never think independently. Ano, proto bychom nikdy neměli přemýšlet nezávisle. Because I might make a mistake. Protože můžu udělat chybu. I should just go the rest of my life and not think. Proto bych po zbytek života neměl přemýšlet. In the same way, sometimes parents, they say, you can't leave home. Někdy rodiče říkají, můžeš odejít z domu. Mom, I'm 35 years old. Mami, je 30. If you leave home, you might make a mistake. Pokud odejdeš, můžeš udělat chybu. You will make a mistake. Uděláš chybu. Guaranteed. To je zaručené. But a real parent who loves a child, ale skutečný rodič, který miluje své dítě, allows a child the dignity to make their own mistakes. A mu dovolí, aby udělal chybu. And a child who's well, I can't leave. I'm going to stay at home till I'm 55 years old because I'm afraid I'll make mistakes. A když to dítě je takovýhle, no, já se bojím, já neodejdu z domova, dokud mi nebude 55, protože bych mohl udělat chybu. Then you have your life is wasted. Tak promrhal život. We have to learn to think. My se musíme And we should be careful. přemýšlet. There's a process to thinking. Měli bychom, a máme být opatrní. Existuje proces, jak přemýšlet. We want to have Shastriya Shraddha. We want to have faith in Shastra. We want to be Shastra Chakshush, see through the eyes of Shastra. My chceme mít Shastriya Shraddha, my chceme vidět očima Shastry, mít víru v Shastru. We want to confirm things with Guru. Chceme mít věci potvrzené od Guru. With Shastra and with sadhus. Od Shastry a od sadhu. But we're being trained not to speculate. Takže my jsme trénovaní v tom nespekulovat. But sooner or later we have to put on our big boy dhotis and go and ale make v jednu decisions. chvíli prostě si musíme vzít to dospělácký oblečení a dělat svoje rozhodnutí. Okay. Anybody else with anything? Někdo? I knew you had something. I was scared. Poděkovat za to, protože v minulosti jsem měl na tohleto téma nějaký konverzace s oddanýma a většinou mě bylo řečeno, že prostě zpívají to všechno, co potřebuješ udělat, aby ty anarchie... Tak teď si musíš anglicky, to můžeš přeložit. Jo, asi taky. Takže a to já jsem nikdy jako nebyl schopný přijmout, že prostě tohle je to jediné a že to stačí a že nic jiného dělat nemusí. Takže moc děkuju za to a chtěl jsem se, moje otázka byla, jestli mimo toho zpívání svatého jména a mimo toho, že vlastně voláme, obracíme se na Krišnu, aby nám poslal toho Bůha, který nám potom zřejmě dá nějaké praktické postupy, jak ty anarchie máme odstranit, tak do té doby, než tohleto se stane, jestli jsou ještě nějaké praktické postupy nebo techniky, jak vlastně ty anarchie odstranit. So, Mr. Paul Kabul, I wanted to thank you very much for this chat because this was a topic on which I had some conversations in the past with devotees. And usually the answer I got from them is that, well, the topic, what I mean by the topic, the anarthas in the heart, and that we have to do something on our own to get rid of them. And usually when I asked about it, I was told that all you have to do is chant Hare Krishna, Krishna will take care of it. Right? I never believed that.
never. You're dangerous. Yes. So I wanted to thank you very much for all of this. And my question was that, like, if we want to get rid of anarthas, we recognize that we have them in our heart, and we want to do something about it. And you already said we need to turn to Krishna, pray with sincerity for the spiritual master, and then when the spiritual master appears, he will instruct us. But until that happens, I was wondering whether there's some techniques described in the Shastras or in the history of Vaishnavas that we can use to get rid of the anarthas. Chaito Darpana Marjan. We chant, My zpíváme, but we chant with a certain quality. ale zpíváme s určitou kvalitou. Someone buys a Rolls Royce car. Někdo si koupí Rolls Royce. It's very rare that someone just decides, I don't know what kind of car that is, but I just like to have a Rolls Royce. Málo kdy to je tak, že si někdo řekne, no úplně jako nevím, co chci za auto, ale tak si koupím Rolls Royce. Before someone gets a Rolls Royce car, they generally know about many different types of cars. Většinou, než si někdo koupí Rolls Royce, tak toho ví hodně o autech. They've studied something about it. Něco o tom studovali. They have a theoretical understanding. This is the car I want. A mají teoretické pochopení, tohle je to auto, který chci. But their desire is not enough to buy the car. Ale jejich touha není to, co stačí na to, aby si to auto koupili. They have to have money. Musí mít peníze. So we should cultivate some understanding about how I don't want certain things. Takže my bychom měli kultivovat to pochopení, jakým způsobem určité věci nechci. By contemplating the objects of the senses, we develop attraction for them. Když budeme kontemplovat na smyslové objekty, tak k ním vyvineme připoutanost. And then we want to go and buy that Rolls Royce car. A pak budeme si chtít koupit ten Just the opposite is also true. A přesně opak je také pravda. When we contemplate that this is an anartha, this is something I don't want. Že když budeme kontemplovat, že tohle je anarta, tohle je to, co nechci, then it gives us some strength to give that up. tak nám to bude dávat sílu se toho vzdát. But we find that we don't have strength. Ale zjistíme, že nemáme That's sílu. the first thing. To je ta první věc. Bhaktivinoda Thakur sings that in his song Gopinath. Bhaktivinoda Thakur o tom zpívá ve své He písni says, hey, Gopinath. Gopinath, I'm defeated. Říká Gopinath, já jsem poražen. Amito Kamina Das, I'm just a servant of lust. Jsem jenom služebníkem chtíče. So you have to help me. Takže ty mě musíš So we pomoct. have to get the strength. Takže my musíme získat tu sílu. We have some realization, I want this car, I don't want that thing. My máme tu realizaci, já chci tohle auto, nebo já nechci tuhle věc. And I have to get the money. Tak já musím získat Or in peníze. this case, I have to get the strength to give it up. Nebo v tomhle případě já musím získat sílu se toho vzdát. And that strength comes from Balaram, from Guru. A ta síla bude přicházet od The Balarama, strength comes od Gurua. from chanting Krishna's names. A bude přicházet ze zpívání svatých jmen. And we'll be able to give up to some extent, even before we come in contact with Guru. A i předtím, než přijdeme do kontaktu s Guruem, tak se budeme schopni zbavit nějakých věcí. It's already happened to you. To už se ti stalo. I'm confident. Jsem si tím jistý. Anyone who starts chanting after some time, their life changes. Každý, kdo začne se zpíváním, tak po nějakém čase jeho život se změní. And the purpose of life is no longer to be a consumer. I don't think you had that purpose before anyway, but A významem života není být jenom jako konzumovat, jenom spotřebovávat. Já si nemyslím, že ty bys někdy takovej cíl života měl. or whatever childlike purpose we had. The purpose of life is pizza. The purpose of life is self-sufficiency off the land or something, the more the goodness. But then all of a sudden those things become cheap and we no longer want them. Ale ať má ta touha jakoukoliv podobu, i klidně jenom já chci žít soběstačně, jako ze svého pozemku, cokoliv, tak v tom světle té realizace začne být velice jako levná. That's the nature of chanting. After some time, I don't want it. I want Krishna. To je povaha zpívání. My přijdeme k tomu,
Já už to nechci, já chci Kršnu. I want some realization. Já chci realizaci. Is that okay? Thank you. I like troublemakers. It's really, we need more troublemakers. Really. What was he? Is that a peace sign or is that two questions? No, it's like at school. Raising your hand, okay. U nás se to dělalo. In our school we were doing, Talk to him. I don't know. Anywhere else. Máme čaj. I didn't. I hope the question will come out clear. Maybe I will have to swim around a little bit. But basically, because I have that question and I try to like connect it with today's topic. We are listening online, and so the basic thing is that when we are working with a lot of people, like there is some project or something, it requires organization. And the organization, there is the tendency, I would say that as soon there is an organization, then all the, let's say, all the devotees or people who are organized, they tend to immediately switch into this Venukasura mentality. Like I will just follow what the other authority is telling to me, and I don't need to think about it. And if I do something wrong, it's also the fault of the authority. And like this, unless the authority says I don't breathe or something like that. So I was thinking how to, even when we organize something, how to ensure that there is some spontaneity, and that even though there is some system, there is some organization, that in spite of this, people are still thinking independently. But at the same time, it's not like anarchy. Takže já se ptám na to, když pracujeme s více lidmi, tak je potřeba organizace, ale vždycky, když je potřeba něco zorganizovat, tak lidé, kteří jsou jako pod tou organizací, kteří jsou ne organizovaní, ale kteří jsou organizováni, tak mají tendenci přijmout tu mentalitu Venukasury, že prostě nepřemýšlí, že jenom čekají na to, co řekne autorita. To je jenom prostě dokávat autorita neřekne, tak já nic neudělám. A na druhou stranu zase, když dojde k nějaké chybě, tak je to jenom autority. A tak já se ptám, jak zajistit v rámci organizace, jak zajistit, nebo jak to udělat, aby tam byla spontánnost a aby ti lidé oddaní, aby navzdory tomu systému, který tam je, a navzdory té organizaci, tak aby měli to nezávislé přemýšlení a zároveň, aby to nebyla anarchie. Should I say something really depressing? Mám říct něco hodně depresivního? This is from Srila Bhaktisiddhanta Saraswati. Je to od Bhaktisiddhanty Saraswatiho. And for you, I don't know if you were here last time when we spoke, I don't recall. We spoke for several days about Putana. Když tady byl minule Prabhu dával Putanu, tak byl. So, in India. yeah, Putana represents the false guru. Putana představuje falešného guru. Putana is sent by Kamsa, who's the head of mundane religion. Putana byla poslána Kamsou, který je hlavou světského náboženství. And in his article about Putana, Srila Bhaktisiddhanta says, a ve svém článku o Putaně Bhaktisiddhanta Saraswati říká, the church that has the best chance of survival in this damned world is that of atheism under the convenient guise of theism.
církev, která má nejlepší šanci přežít v tomto prokletém světě, je církev ateismu, která bude pod pohodlným převlekem teismu. He said, it's not, he said, don't get upset with me, please. Nezlob se na mě. He said, it's not from any deliberate opposition to the ordained clergy or the temple presidents or anybody else. Where's that? Not from any deliberate opposition. Není to z nějaké promyšlené opozice proti té třídě jako knězů, nebo těch, co vedou to náboženství. He says the original purpose of the established churches of the world may not always be objectionable. Původní záměr založení těch církví ve světě nemusí být vždy něco špatného. But no stable religious arrangement for instructing the masses has yet been successful. Ale zatím se neukázal žádný stabilní náboženský aranžmán pro poučení mas a jako žádný takovej nebyl úspěšný zatím. Just the idea of an organized church in an intelligible form indeed marks the close of the living spiritual movement. Ten nápad organizované církve nějakým jako inteligentním způsobem v skutku značí konec živého duchovního pohnutí. Movement. So I remember when I read this article, I thought, this is the most brilliant article I've ever read about sociology of religion. Já si pamatuju, když jsem poprvé četl ten článek, tak jsem si říkal, tohle je nejúžasnější jako sociologická studie náboženství. I immediately wanted to print it. Okamžitě jsem to chtěl vytisknout. But then I started thinking more about it. A pak jsem o tom začal trošku víc přemýšlet. And I thought, I don't really understand it. A přišel jsem k závěru, že tomu ve skutečnosti nerozumím. Unless I really understand it, I can't print it. A dokud to pořádně nepochopím, tak to nemůžu vytisknout. What is it that I don't understand? A co to je, čemu nerozumím? If this is the inherent quality in all organized religion, pokud to je vrozená vlastnost všech organizovaných náboženství, then why did Srila Bhaktisiddhanta and our Srila Prabhupada create an organization? Tak proč Srila Bhaktisiddhanta Saraswati a náš Srila Prabhupada založili organizaci? Did they mean to offer us as human sacrifices on the altar, the blood-stained altar of Putana? Chtěli nás takhle obětovat na krvavém oltáři Putaně? What's the purpose? Jaký je ten význam? And I thought about that for many years. A mnoho let jsem o tom přemýšlel. And after some years, I came to some conclusion. A po několika letech jsem přišel k závěru, that they, first of all, they knew about these problems. Za prvé, oni znali ty problémy. If you study Prabhupada Lilamrita, there are many scandals that happened before Prabhupada left. A pokud budeme číst Lilamritu, tak víme, že se spoustu skandálů stalo už předtím, než Srila Prabhupada odešel. But they still wanted to push this movement, institution. Ale pořád chtěli tlačit tu instituci. So what was their solution? Tak co bylo řešením? The solution was two. They had two secret weapons. Řešení byly dvě tajné zbraně. And as long as one or both of these two secret weapons are present, everything will be okay. A dokud budou přítomní aspoň jedna nebo obě ty tajné zbraně, tak všechno bude v pohodě. The secret weapons are Srimad Bhagavatam and the Holy Name. A ty tajné zbraně jsou Šrímad Bhagavatam a svaté jméno. Now at this point you may raise your hand and say, but they don't seem very secret to me. Teď můžete zvednout ruku a říct, no, mě moc tajně nepřijdou. They're secret because the Dhenukasura kind of people don't take it very seriously. Ale oni jsou tím tajemstvím, protože Dhenukasura a lidé s podobnou mentalitou je neberou vážně. It's just a book. To je jenom knížka. It's just some mantra, some names. To je jenom nějaká mantra, nějaký. And they don't take it very seriously. A neberou to příliš vážně. They don't understand this book. Oni nerozumí té knize. Tvag Visargo Janataga Viplavo. Every
Vastu, every object has a dharma, an intrinsic quality. Každý objekt má svoji dharmu, svoji přirozenou vlastnost. The dharma of fire is heat. Dharma ohně je teplo. The dharma of water is wet. Dharma vody je vlhkost. The dharma of sugar is to be sweet. Dharma cukru je, že má být sladký. Srimad Bhagavatam also has an intrinsic dharma, intrinsic quality. Srimad Bhagavatam má taky tuhle tu svoji vnitřní vlastnost. Described by the Bhagavatam itself. Kterou sám Bhagavatam popisuje. Tadbhag visargo janataga viplavo. This Srimad Bhagavatam will create a revolution. Tento Srimad Bhagavatam způsobí revoluci. You may have some bogus managers. Můžeš mít nějaký špatný manažery. We have in the past. It's happened. Měli jsme. There may be some materialistic people in the institution. Byli nějaký materialisté v naší instituci. Maybe that's us. Možná jsme to i my. But as long as Srimad Bhagavatam is there, Ale do té doby, co tam bude Srimad Bhagavatam, it'll create a revolution. tak on vytvoří revoluci. It's a dangerous book. Je to nebezpečná If kniha. you want to control everybody, don't let them read that book. Pokud chceš mít všechny pod kontrolou, hlavně je nenech číst tu knihu. And the second secret weapon is the holy name. A další tajná zbraň je svaté jméno. The 8th canto of the Bhagavatam glorifies the name. Osmý zpěv Srimad Bhagavatamu oslavuje jméno. Mantratas tantratas chidram deshakalaha vasuta sarvam karoti nischidam anusankirtanam tava. That mantratas tantratas chidra, according to your mantra and tantra, Podle tvé mantry a tantry, your organized religion, let's keep it simple. necháme to jednoduchý podle toho organizovaného There náboženství. always will be some chidra. Chidra means fault. Vždycky bude nějaká chyba. But sarvam karoti nischidam, all that chidra, all the fault will go away. Ale všechny ty chyby odejdou, Anusankirtanam tava, if we chant the holy name. pokud zpíváme svaté jméno. This is a real movement. To je skutečné hnutí. It's not the box, Není to ta it's the krabička, gift inside the box. ale je to ten dárek v té If krabičce. someone gives you a gift inside of a box Pokud ti někdo dá dárek v krabičce and you hold the box to your chest, a, the box is gone. a ty si ho budeš takhle držet jako I love the box. It's such a nice box. já miluju tu krabičku, to je It's a tak wonderful, krásná it's so krabička. beautiful. Podívejte, jak je And you never krásná. open it. A nikdy ji neotevřeš. You're a fool. Tak jsi hlupák. The institution is the box which holds the gift of the holy name. Ta instituce je ta krabička, která má v sobě ten dar svatého jména. If your wife's car breaks down, Pokud your wife's car breaks down, pokud se rozbije auto tvé ženy, you don't start crying. tak nezačneš naříkat. My wife's dead. Moje žena umřela. It's just a car for boy. That's all. To je jenom auto. You appreciate the person in the car. To, co oceňuješ, je ta osoba v tom The autu. car is just a vehicle, To auto je jenom ten prostředek. but it's valuable. Má hodnotu, It's helpful. je nápomocné, You want to take care of the car, chceš se o něj starat, but don't start crying because the car breaks down and think your wife is dead. ale nezačneš brečet, protože se tvoje auto rozbije a ty si budeš myslet, že umřela tvoje žena. So we should understand. Prabhupada used to, sometimes he would say that ISKCON is my body. Někdy Prabhupád říkal, ISKCON je mým tělem. But Prabhupada, many times, once or twice he said ISKCON is my body. Jednou, dvakrát řekl, ISKCON je mým tělem. But many times he said, I'm not this body. Ale tolikrát řekl, nejsem toto tělo. Okay. Anybody else have anything? Někdo ještě něco? What a beautiful group of devotees. Mataji, let's see, I'll turn this over here. Ale to mám si dokážu, jakoby to otázku to všechno mluvila. Bylo tady řečeno, že na materiální problémy neexistují materiální řešení. It was said that for material problems there is no material solutions. A že to řešení je Víc nahlas, a že to řešení je vědomí Krišny.
and that the solution is Krishna consciousness, Zpívání svatého jména. chanting of the holy name. A já jsem se chtěla zeptat, že protože žijeme v hmotném světě, tak se setkáváme prostě chvíle štěstí, neštěstí, duality a ty problémy prostě v tom životě nějakým způsobem vždycky přichází. I wanted to ask, because we are living in a material world and we are confronted with the dualities, it's coming naturally. A vlastně mluvíme tady hodně o tom, že musíme být, nebo měli bychom být přemýšliví. And we're speaking a lot about being thoughtful. A takže ten dotaz zní, jestli když přichází nějaký materiální jako problémy, tak jestli je na místě být jako více přemýšlivý nad tím, proč to tak je, anebo hledat to útočiště prostě u Pána Krišny a ve zpívání svatého jména. So the question is, if the problem appears, what's more advisable? To be introspective about the reason why the problem comes, or just be more focused on taking shelter of Krishna? First of all, it depends on our situation. V prvé řadě to bude záležet na naší situaci. If someone wants to get married, Když někdo se chce oženit, then they have that desire. They can't just say, anyway, I depend on Krishna and Krishna satisfies everything. And I don't have to take care of my wife. a tak on nemůže říct jako, no tak co, Krishna se o všechno postará, já se nebudu starat o svou ženu. Or I'm Krishna conscious, I don't have to take care of the children. Nebo já jsem si vědomý Krishny, tak se nebudu starat o děti. Then you should be a sannyasi. Tak bys měl být sannyasi. If you're a sannyasi, then that applies. Pak je to vhodný, když jsi sannyasi. But if we agree to take responsibility to take care of a wife or some children, Ale pokud souhlasíme s tou zodpovědností za manželku a děti, if we agree to take care of some devotees, we're the temple president. pokud souhlasíme s tou zodpovědností za nějaké oddané jako temple president, Then we have to deal with also that material side. tak my musíme jednat i s tou hmotnou stránkou. We have to make sure they have enough to eat. We have to make sure that they have insurance. We have to this thing and that thing. Musíme zajistit, že budou mít co jíst, že budou mít pojištění. But while we're doing that, we should always be Krishna conscious. Ale zatím, co to děláme, tak bychom si měli být vědomí Krishny. And we should be cultivating understanding that Krishna is in control. A měli bychom kultivovat to pochopení, že to má pod kontrolou Krishna. Krishna is doing everything. Že Krishna dělá všechno. And that's our exercise. To je naše praxe, naše We're cvičení. trying to find Krishna. Where is Krishna? Where is Krishna? My se snažíme najít Krishnu. Kde je Krishna? Kde je Krishna? And we spend our whole life looking for him. A celý náš život strávíme tím, že ho hledáme. But if we keep looking for him, we'll find, oh, he's right here. Ale když ho budeme takhle hledat, tak najednou zjistíme, on je přímo tady. He's right here in the form of the deity. Je tady přímo v podobě He's right here in božství. the form of the books. Je tady přímo v podobě knih. He's right here in the form of the holy name. Je tady přímo v podobě He's svatého right here. jména. Je přímo tady. So we begin, Shitapata, we see through the ears. Takže jak my začínáme, že vidíme skrze uši. And we hear this philosophy. Takže a slyšíme tu filozofii. And we're told that the Bhagavatam, Krishna Tulya Bhagavata Vibhusaya Vishoya, the Bhagavatam is Krishna. A my slyšíme o tom, že Bhagavatam se neliší od Krishny, že Bhagavatam je Krishna. And that Vajendanandana Sakshat, the deity is directly Krishna. A že božstvo je přímo Krishna. And that Abhinatva Namanamyo Krishna is his name. A že Krishna je svým jménem. When we cultivate that understanding, we begin to turn our face away from the material world toward the spiritual world. Když kultivujeme toto pochopení, tak se naše pozornost obrací od hmotného světa k duchovnímu But světu. it's really important that we understand what is our adhikar.
A je velice důležité pochopit, co je naším adhikárem. What is our qualification? Jaké máme kvalifikace. What is our responsibility? Jaké jsou naše zodpovědnosti. And sometimes in the past, devotees have, in the name of being Krishna conscious, have been irresponsible. Protože v historii našeho hnutí bylo spousta oddaných jako nezodpovědných. Kteří jako pod rouškou vědomí Krišně byli zodpovědní. And they didn't take care of their wife, they didn't take care of the children, they didn't take care of the devotees. Nestarali se o svou manželku, o oddané, o své děti. That's fagu vairagya, that's false renunciation. To je falešné zříkání se. We should understand. Is that helpful? Je to nápomocné? Thank you. It's a really important thing to mention also. Je důležitý to také zmínit. Because there's too many devotees who just in the name of Krishna consciousness just, we'll just all be hippies, Prabhu. Protože by z toho jako vzniklo jenom to, že by si spousta oddaných řeklo, no tak prostě budeme hippies. Meaning I'm not going to take responsibility for anything. A znamenalo by to, já prostě za nic nebudu brát zodpovědnost. But if you take a wife, if you have children, you have a responsibility. We have to fulfill that. Ale pokud máš manželku, máš děti, tak máš zodpovědnost, kterou musíš naplnit. Okay. Anything else from anybody? Everybody's still alive. Všichni pořád nažijou. Can or should we stop? Well, we could make bhajan, but we will have to make a space here for devotees to prepare for abhishek. Let's go. It's the Indra. Yeah. I'll just sing for a couple minutes. Krishna Govinda Govinda Gopala Nanda Lal Krishna Govinda Govinda Gopala Nanda Krishna
Hallelujah. Krishna Govinda Gopalananda Krishna Govinda Gopalananda Krishna Govinda Gopalananda Shri Krishna Ki Shri Radha Ki Prema Hare Krishna. So we're going to turn off now, Krishna Kun. You take care of